Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. 19. hodina odbyla, teď už i 5. minuta. Vítejte u vysílání svobodného vysílače CS. A já už samozřejmě vítám Vítka Jiráska. Dobrý večer, Vítku. Ahoj, Martine, zdravím všechny posluchače, zdravím i tebe. A samozřejmě i hosta, tedy pana VK ze serveru aeronet.cz. Dobrý večer. Dobrý večer, tak vás zdravím všechny ve studiu, zdravím všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře aeronet.cz. Výborně. Tak, pánové, je to na vás. Já jsem dneska jenom technická podpora. No, tak já bych to tak nedegradoval zase ty naše funkce, které tady máme, ale já bych s dovolením začal prvním tématem, protože začneme u nás a to takovými reminiscencemi na akci na Václaváku, která se konala na oslavu výročí 17. listopadu, to byla ta pieta, nevím, co jsme tady slavili, možná zesnulou demokracii. Široce jsme o tom informovali, bavili jsme se o tom v daný pátek 17. listopadu, shodou okolností to byl ten týž pátek, kdy jsme vysílali, takže můžete si to najít v archivu. Byla to taková bilance, řekněme, ale od toho se přímo přesuneme k Georgi Serešovi posléze, který si spolu s Karlem Schwarzenbergem otevřeli v září tohoto roku účet v pražské UniCredit Bank a vypadá to, že k nám hodlá přesunout neziskový sektor a jeho neziskovku Open Society Foundation, což je v podstatě ta nadnárodní, mezinárodní mateřská matka všech odnoží v Evropě, které má různě po státech. Přímo z Londýna, kvůli Brexitu, jak to tak bývá, vyplouvají na povrch další zajímavé informace, spojitosti a vazby. A jednou z těch spojitostí, vazeb a informací je skutečnost,
že hlavní akci na Václavském náměstí dne 17. listopadu 2017 zaplatili bratři Janečkovi. Tomáš Janeček uhradil 50 korun českých a Karel Janeček na festival převedl z jiného účtu částku 194 481 korun českých a jejich kamarád Libor Winkler přispěl částkou 50 000 korun českých. Libor Winkler mimochodem přispěl i Jiřímu Drahošovi na jeho účet prezidentské kampaně částkou 500 000 korun. A na stránkách Festivalu svobody, jak oni to honosně nazývali, té akci 17. listopadu na Václaváku, je uveden Open Society Fund Praha spolu s dalšími dárci, jako je například Sekira Group, Narační fond Avast a mnoha dalšími. A pořadatelé navíc Serešově organizaci nebo nadaci Open Society Fund Praha poděkovali přímo z pódia. Karel Janeček je dlouhodobým partnerem Serešovy Open Society Fund Praha, takže je pravděpodobné, že Sereš přispívá právě přes Karla Janečka, protože na stránkách Open Society Fund Praha mimochodem je uvedena i Janečkova rekonstrukce státu a tak dále. Tak to je jenom takový odrazový můstek pro aktivity George Sereše u nás v České republice. Nicméně, jak bys VK označil tyto informace ve vztahu ke článku, který teď vyšel na Ironetu v souvislosti s přesunutím Mezinárodní Open Society Foundations George Sereše zřejmě do České republiky? Byla tato akce na Václaváku jakousi vlaštovkou Serešem sponzorovaných akcí a jeho štědrých darů českým neziskovkám v následujících letech, kdy svými dary hodlá jaksi zaplavit český neziskový sektor, a právě tato akce na Václaváku byla první z těchto akcí? No, to je daleko komplexnější. To, pokud bychom mluvili jenom čistě o nějaké konkrétní neziskovce v České republice, tak to je malá ryba, to je malinký kapříček nebo kapřík, který nějakým způsobem je finančně napojený na zdrojový systém Open Society Fund George Sereše. To, co je hlavní a to, co je důležité, je, že události minulého roku 23. června, nebo tou hlavní událostí minulého roku, byl Brexit. Brexit zcela změnil všechno to, co, nebo to, co nazýváme takzvanou světovou globalizací. Od té chvíle se něco změnilo a to, co se změnilo, je, že starý model je odstraňován, staré struktury řízení jsou odstraňovány, Spojené státy jsou umenšovány na své světové dominantní roli, postupně ztrácejí svoji moc a na místo nových vládců planety přicházejí nové rozdělené, já bych řekl, redislokované skupiny mocenské nebo mocenské svazky jednotlivých států, které se budou podílet společně na vedení světové moci. My hlavně především se díváme na to, že jestliže dojde, a pochopitelně k tomu dojde v nějaké chvíli, ale v okamžiku, kdy Velká Británie odejde nejenom de jure, ale de facto z Evropské unie, tak vznikne obrovská bariéra mezi tím, čemu, nebo co já pracovně nazývám euroasijský svět a angloamerický. Mezi Evropou a, řekněme, tou angloamerickou nebo tím angloamerickým impériem vznikne v kanálu La Manche taková neviditelná, obrovská, mohutná bariéra. Na jedné straně bude souručenství Spojených států a Velké Británie, které budou představovat systém Pax Americana, který ve skutečnosti vůbec ani není Pax Americana. On je to spíše systém, který bychom mohli nazvat jakoby Pax Judaia. To znamená židovský a jmenovitě sionisticko-židovský systém světové moci. Ten je definovaný právě takzvaný nylonem, to znamená souručenstvím New Yorku a Londýna, tedy Rockefellera, Rothschilda. Je to ono staré pojetí toho světa, nebo globalizovaného světa, který byl pod kontrolou takzvaného západu, pokud mluvíme o silovém rozdělení. Ale Brexit vlastně toto změnil a nyní v podstatě vzniká jakési nové souručenství směrem na východ od kanálu La Manche, a to je euroasijské mocenství.
A pokud mluvíme o tom, jak bude vypadat budoucí Evropa, jak bude vypadat budoucí svět, tak budou to dominia, nebudou to, to je to nejlepší označení, dominium. To znamená prostor, ve kterém někdo dominuje, někdo vládne, to je dominium. A angloamerické dominium bude jedna část, euroazijské dominium bude část druhá. Budou ještě další, ale ty nejsou teď pro naši diskuzi vůbec důležité. Euroazijské dominium bude pod kontrolou Evropské unie, kontrolou Ruska a kontrolou Číny. Těchto tří mocností. Každá trochu jinak, jiným způsobem, ale všechny tři budou v budoucnu velmi intenzivně spolupracovat. I když dneska je to zakázané o tom mluvit, minimálně kvůli tomu, že třeba celá ještě komplexní evropská média jsou pod državou amerických informačních kanálů, jako jsou agentury, například Reuters, nebo já nevím, AP, AFP, i když jsou tam francouzské zdroje v tom, ale když se podíváte, jakým způsobem jsou nastavena například i média v České republice, vidíte, že je ovládají oligarchové, Bakalův kapitál napojený opět na rodinu Rothschild, budeme ještě hovořit o nich, máte napojení mocenské přes Andreje Babiše, přes jeho kapitál, který je zase nastavený úplně jiným směrem. A zkrátka v této chvíli dochází k onomu překlápění nebo redefinování a novému rozdávání mocenských karet i v Evropě. A to, co je důležité v podstatě na činnosti George Sereše teď v této chvíli, je jeho rozhodnutí přesunout veškeré své finanční, neziskové a řekněme spekulativní aktivity z londýnského City, z finančního centra do Evropské unie, do středu Evropské unie. No a proč si vybírá Prahu? Z jakého důvodu? No, pochopitelně to spekulativně operační charakter takového rozhodnutí. Za prvé Česká republika má komparativní výhodu v jedné věci, že je dostatečně chudá. O tom hovořil George Soros už v roce 1998, o tom měl přednášku velmi, velmi zajímavou. Říkal, že nejlepší je vždycky investovat do velmi chudých zemí, protože tam se nejlépe vydělávají peníze. To bychom o tom mohli popovídat někdy jindy, jak se nejlépe vydělává na chudých. Konec konců vidíte to třeba sami v České republice, kde největší zisky jsou například z obchodování s chudobou. To znamená pronajímání, předražené pronajímání sociálního bydlení, ubytoven, sociální ubytoven. Vidíte, že to funguje v praxi. Ti lidé to vidí, jak to funguje. Ale proto investování do chudých zemí je největší biznis, protože tam se lidé nejlépe sdírají z kůže, takzvaným komparativním rozdílem. Podívejte se, Česká republika je takový skřítek uprostřed Evropy, který je sdíraný z kůže zleva, zprava, ze severu, z jihu, z východu, ze západu úplně neskutečným způsobem a vláda de facto proti tomu vůbec nic nedělá. Lidé pracují za čtvrtinové mzdy, dostáváme e-maily, že to není pravda, že paní nám napsala, že pracuje za šestinovou mzdu. Jo, a pracuje jako úřednice za šestinovou mzdu, tak já jenom chci zdůraznit, že to je jakási aproximace nebo zprůměrování toho, že to jsou do čtvrtinové mzdy. Ano, jsou na tom lidé daleko hůře, mají daleko menší mzdy ve srovnání tady s Německem, to je samozřejmé. Ale to, co je důležité, je, že aby mohl George Soros nadále ovlivňovat chod Evropské unie, a přinesli jsme před týdnem o tom článek, jakým způsobem si nechal udělat speciální analytickou zprávu na získávání europoslanců. To je článek z minulého týdne, to si přečtěte na Aeronetu, jak Open Society Fund si udělal speciální složku a svodku na více než 200, myslím, že tam je 226 poslanců Evropského parlamentu, jejich kompletní informace, jakým způsobem je získat pro spolupráci v rámci lobbingu. Takže v okamžiku, kdy dojde k Brexitu, tak sídlo, neziskové sídlo Open Society Fund v Londýně ztrácí svůj význam a smysl, protože vznikne finanční bariéra
mezi angloamerickým systémem moci a mezi Evropou. Evropa se bude bránit přelévání kapitálu. Zatím ne, ale v blízké budoucnosti bude obrovský problém přelévat peníze z euroazijského prostoru do angloamerického dominia. Bude to velmi problematické. To už je informace pro investory do budoucna. Teď vysílám signál, aby si to všímali, jakým způsobem například roste Bitcoin. Není, k tomu se ještě dneska možná dostaneme, proč investoři utíkají od amerického dolaru, dokonce utíkají od zlata a investují do Bitcoinu. Bitcoin za pouhé dva dny narostl o 3-4 tisíce dolarů, roste raketovým tempem. Je to v podstatě v dnešní době jakýsi signál toho, jakým způsobem bude v budoucnu fungovat takzvaná globální měna. Až padne americký dolar, až nebude třeba používat platidla, bude se používat kryptoměna, bude se používat Bitcoin, to je globalizační měna budoucnosti. Ale abychom se vrátili k tomuto zásadnímu tématu, tak George Soros pochopitelně bude potřebovat kontrolovat Evropský parlament, kontrolovat Evropskou unii skrze své lobbystické struktury, skrze svou neziskovku, skrze své lidi a zejména skrze své finance. A to nebude moci dělat ve chvíli, kdy Velká Británie a londýnské city odejde úplně kompletně z Evropské unie. Takže proto přesouvá peníze do České republiky a vybírá si Českou republiku kvůli tomu, že stále ještě používá českou korunu a v blízké budoucnosti bude Česká republika donucena proti své vůli přijmout euro. A mimochodem bude to i velmi finančně zajímavé pro George Soros, protože pokud začne spekulovat proti české koruně, tak na tom vydělá obrovské miliardy dolarů spekulací proti centrální bance. On dokáže položit Českou národní banku během 2-3 dnů se svým kapitálem. Mimochodem, jako položil Národní banku Argentiny během 3 dnů. To on dokáže. A on použije tento kapitál jako nátlakový mechanismus na změnu prezidenta v České republice. Pokud nedojde ke změně prezidenta, pokud by byl znovu zvolen Miloš Zeman, tak George Soros zřejmě zaútočí na Českou národní měnu, zaútočí finančně na Českou národní banku. Proto je velmi důležité sledovat, my máme ty informace v redakci a předpokládám, že i bezpečnostní služby vědí, minimálně kontrarozvědka, že se chystá útok na Českou národní banku na finančních trzích z okolí George Soroshe příští rok na jaře, březen až květen. Ale to, proč je teď důležité, aby došlo ke stabilizaci vlády v České republice, i když bude pod kontrolou Andreje Babiše, tak je ten hlavní a zásadní krok. My stále apelujeme a říkáme a vyzýváme poslance, oni se k tomu nemají. Bohužel my nevidíme žádnou zpětnou vazbu po volbách na naše varování, aby někdo začal něco dělat konečně v České republice s neziskovým sektorem, který využívá neziskovost k prosazování lobbingu, k lobbystické činnosti. To je legalizovaná korupce. Nikdo proti tomu nechce jakoby nic dělat, nebo není na to čas, nebo politické strany se tomu dostatečně nevěnují. Proto ten článek, který vyšel dneska, je tak důležitý. Máte tam přímo důkazy, vidíte tam, kdo všechno bude se účastnit na systému odstavení prezidenta republiky, aby nevyhrál volby. Vidíte, že George Soros přichází do České republiky, přichází s svými financemi, otevírá si bankovní účty v Praze a chce se snažit Českou republiku využít pro mocenskou hru v rámci nadcházející nové Evropy nebo systému takzvané Evropské federace, ke které včera vyzval Martin Schulz tady z německé sociální demokracie z SPD. O tom budeme ještě dneska také hovořit. Takže bezpečnostní nastavení, jaké by mělo být v rámci ochrany národních zájmů, je v téhleté chvíli jakoby na straně nebo na bedrech minimálně alternativy, to znamená serveru, jako jsme my, nebo rádií, jako je Svobodný vysílač CS, abychom přinášeli tyto velmi zásadní klíčové informace, ale já mám stále takový zvláštní pocit, jako kdyby
všechny ty kroky, které probíhají po volbách v České republice, jako kdyby byly dopředu naprogramovány, jako všechny finanční toky, kdyby byly už připravené a bylo rozhodnuto, že bude dosazen nový prezidentský kandidát. Pokud by se to nepovedlo, tak bude zaútočeno na Českou národní banku, na kapitálových trzích s použitím kapitálu George Sereše. Důležité v tomto je, že je docela možné, a to je pouze teď moje soukromá spekulace, že on bude chtít využít Prahu jako centrálu pro útok na další východoevropské země, bude chtít z Prahy řídit i změnu polské vlády, kde mimochodem dneska došlo k odstoupení Beaty Szydlové z pozice premiérky Polska, nastupuje na její místo vicepremiér pan Moravský nebo Moravecký, nebo teď si přesně nepamatuju to příjmení. Takže to jsou všechno tlaky, které probíhají v celé Evropě. Možná jste si všimli, jakým způsobem na Ukrajině dochází k odstavování prezidenta Porošenka, no, protože Porošenko je kandidát té kůň Američanů, amerických mocenských sil, a jeho odstavování na Ukrajině je cestou, řekněme, nebo je to plánem, součást boje Evropské unie nebo onoho euroazijského nastavení proti moci Američanů v Evropské unii. Možná jste si také všimli toho, že pan Saakašvili, který bývalý premiér Gruzie, potom byl guvernérem Oděsy na Ukrajině, tak v podstatě teď je na něho v Kyjevě dokonce vydaný zatykač, oni ho tam zatkli, on jim potom utekl, je tam kvůli tomu nějaká demonstrace, jsou tam tábory lidu, kteří ho chrání, aby nebyl vydán. Tohle to jsou všechno útoky na pozice a zájmy Američanů, protože Saakašvili je americký kůň. To není jenom Porošenko, i Saakašvili chrání a hájí americké zájmy na Ukrajině. To znamená, jedná se o odstavování a likvidaci amerických zájmů na Ukrajině, a na to Američané samozřejmě nejsou zvyklí. Nejsou na to vůbec připraveni. Proto všechno to, co teď probíhá, je de facto jakési přeskupování moci a vytlačování velmi pomalé, ano, samozřejmě, velmi pomalé vytlačování Američanů z mocenských pozic v celé Evropě. Na jejich místo přijdou nové mocenské skupiny, nové mocenské celky. Jedním z nich bude Nová Evropa, nebo Evropská federace, je už lepší říkat v této chvíli, místo Nová Evropa, Evropská federace. Dále to bude Rusko, které bude stále samostatné, které si bude držet onen status jakéhosi samoděržaví, mocenského, ekonomického, energetického, můžete to nazvat, jak chcete. No a samozřejmě Čína. A tyto tři subjekty budou mezi sebou kooperovat. Pokud se podíváme na určitý časový horizont, kdy dojde k zahájení této spolupráce, tak na to je odpověď jednoduchá, ona už probíhá. Probíhá například při budování systému nebo systému dodávání plynu Nord Stream 2. To je projekt, který už běží, a v čele celého systému nebo celé skupiny, která výstavbu Nord Stream 2 řídí, je bývalý kancléř Německa Gerhard Schröder, kterého Rusové dosadili do čela konzorcia Nord Stream 2. Takže nastavování spolupráce mezi Berlínem a Moskvou probíhá navzdory Američanům, kteří se snaží do toho házet vidle a snaží se různými způsoby vrazit klín a blok mezi Rusko, mezi Moskvu a mezi Berlín. Nějakou chvíli to může fungovat, ale ne dlouho, protože Američané ztrácejí síly. Každým dnem de facto vidíte, jakým způsobem se kýve mocenské nastavení ve Spojených státech. Vidíte, jakým způsobem roste nebo rostou komplexně kryptoměny nebo kryptografické měny, jako je Bitcoin, Litecoin, Monero a další jednotlivé kryptografické měny. Tohle všechno, pokud si dáte do jednoho komplexního obrazu,
tak vidíte, že starý svět je zhroucen, je rozbitý a staví se nový, buduje se nový, protože základy jsou vybudovány a teď vyrůstají nové mocenské struktury. Právě proto včera Martin Schulz vyzval k vytvoření Evropské federace. No, média to komentují jako nějaký šok nebo překvapení, ale však to není žádný šok, není to ani překvapení. Já jsem o tom hovořil a upozorňoval jsem na to už před půl rokem. To všichni posluchači, kteří poslouchají moje pořady na tomto i na minulém rádiu, vědí moc dobře, když jsem říkal, že Martin Schulz chce prosadit Evropskou federaci a najednou to tady prostě zkrátka je. No a proč? Z jakého důvodu? No protože Angela nemůže vytvořit koalici, ty problémy jsou obrovské, takže ona opět bude nucena nějakým způsobem se asi znovu obrátit na SPD, obrátit se na Martina Schulze, aby byla vytvořena koalice, a Martin Schulz si pochopitelně bude vytvářet nějaké své vlastní podmínky. Angela Merkel také chce Evropskou federaci, ale ona ji nechce způsobem, jakou nebo jakým Evropskou federaci nastiňuje Martin Schulz a především jeho hlavní mentor. Hlavním mentorem Martina Schulze je Emmanuel Macron. A to je mimochodem člověk domu Rothschild. To znamená stejného domu, který odpálil a zarchitektoval nebo zkonstruoval bolševickou revoluci 1917. Takže jak v Rusku tedy. Čili to je stejná rodina. Je to implementace neomarxistického modelu Evropská federace, kdy opět budou nevolené orgány, opět budou nejvyšší sověty, už to, se to nebude jmenovat sovět, ale Evropská komise nebo nějaká evropská agentura, která bude disponovat úplně veškerou mocí, a jednotlivé země v té federaci už nebudou mít svoji státnost. Budou to pouze regiony. To, protože o tom se hovoří už velmi dlouho, že říká se například český region, se říká se polský region, takhle mluví němečtí politici mimochodem. Rakouský region, italský region, už vůbec nemluví o státech. Už dávno, už možná dva roky zpátky, mluví o regionech. Takže z toho jakoby mimo verbálně, nebo hlavně verbálně, vlastně vyplývá, že k čemu se schyluje. A Andrej Babiš je v pozici, že přivede Českou republiku do Evropské unie, do pozice, řekněme, jednoho z těch regionů, který se bude účastnit na systému a na procesu Evropské federace. Ale než k tomu dojde, tak musí proběhnout některé důležité kroky v Evropě. A tím hlavním důležitým krokem teď v Evropě je odstavení Spojených států od veškeré moci v Evropě. Z různých směrů, různými prostředky. Umenšení významu Severoatlantické aliance a přesunutí na ozbrojené síly Evropy. Smlouva PESCO, která už byla podepsána. To je začátek. Likvidace a demontáže Severoatlantické aliance. Dalším krokem demontáží je, a to si můžete všimnout, je už odmítání Evropské unie dále poskytovat půjčky Ukrajině pod vedením pana Porošenka. Porošenko byl na návštěvě v Bruselu, jeho návštěva skončila, on tam žádal o peníze, ale od Evropské komise už žádné peníze pro Ukrajinu nevymohl. Žádné peníze nedostane. To znamená, že i Evropská unie odepsala, odpisuje Porošenka jako prezidenta na Ukrajině, protože je to kandidát, je to kůň amerických neokonů. A je to forma, jakým se Evropa distancuje od americké moci v Evropě. Proto je tak důležité si všímat toho, že když dochází k přesunování majetku a přesunování neziskového sektoru, který kontroluje George Soros, do Prahy, tak to znamená, že Česká republika, hlavně Praha, bude plnit velmi důležitou roli v nasunování a řekněme ve vzniku Evropské federace. To, co je na tom smutné, je, že pokud se podíváme na ono mocenské nastavení, které je postavené vůči Miloši Zemanovi,
který je mimochodem kandidátem globalistů o něch euroazijských nebo onoho euroazijského nastavení, tak odpor, řekněme, proti němu a síla a moc amerických elit, které ovládají vnitřní politický prostor v České republice, je stále tak silný, nebo je obrovský ve srovnání s ostatními evropskými zeměmi. Američané mají obrovskou moc v České republice. Jejich zpravodajské služby, jejich zákulisní taktiky, mají jednotlivé lidi ve vládách, mají v poslanecké sněmovně, v bezpečnostních výborech, úplně všude v Senátu, nebo skrze neziskový sektor, mají působnost na školský systém, mají své lidi v České televizi. Takže jejich mocenské uchopení nad Českou republikou je obrovské. A proto vidíte takové zvláštní nuance nebo jakési zvláštní, já bych řekl, takové zjevy nebo informační nastavení, kdy vy si pustíte například televizi nebo pustíte si Český rozhlas nebo si přečtete noviny, tak zkrátka vidíte pořád jedny a ty samé, stejné, identické informace. Což třeba v jiných zemích v Evropě zdaleka není pravda. Jo? To znamená, vy si pustíte, já nevím, televizi a vidíte pořád stejné téma. To znamená, Rusko je špatné, Američané jsou nejlepší, Evropská unie nemá žádnou jinou alternativu. Zhruba tyto tři body se neustále opakují v České republice a hlavně v médiích. No a někdo se diví, jako jak je to možné. No, protože však se o tom hovoří velmi dlouho a mluvíme o tom velmi často, že média mají společné mocenské ukotvení v celé České republice. Jenom malý okruh, malá skupina lidí ovládá veškerá mainstreamová zpravodajská média v České republice. Malá skupina osob a všichni tito lidé jsou podchyceni ekonomicky, finančně, z hlediska mocenského nastavení. Takže vůbec mě nepřekvapuje, když se organizuje třeba nějaké připomínkové setkání, nějaký meeting k 17. listopadu, že se tam najednou z ničeho nic nacházejí peníze Open Society Fund, že jsou tam peníze pana Janečka, člověk, který pracuje jako agent pro americkou zpravodajskou službu. Takže to vůbec jako člověka nepřekvapí a lidé by se měli především všímat toho, jakým způsobem se informuje nebo jakým způsobem proudí informace o událostech, které probíhají například v zahraničí a jakým způsobem tyto média nebo tato mainstreamová média tyto informace tlumočí a přežvíkávají koncovým spotřebitelům, koncovým zákazníkům, to znamená těm lidem, kteří konzumují tato média. Proto vidíte neustále útoky proti alternativě, proti našim serverům, proti našemu zpravodajství jako alternativy, protože my přinášíme jiné informace, my pracujeme úplně jinak a odkrýváme v podstatě mocenské nastavení a řekněme kroky a procesy, ke kterým probíhá právě v této chvíli a v této době. Tohle to nedělají žádná mainstreamová média, to dělá jenom alternativa. Z toho důvodu proti nám jsou obrovské útoky, dezinformační tok, pomluv, špinění a tak dále a tak dále. Budeme ještě o tom hovořit, jakým způsobem se přeprogramovávají děti, školáci ve školách, na středních školách, v gymnáziích, ale to důležité nebo to hlavní spočívá v tom, že pokud dokážeme lidem předávat skutečné, pravdivé, i když velmi nepříjemné informace, tak je to ten základ k tomu, aby došlo k nějaké změně. Ovšem tu změnu nedokážeme udělat sami. K té změně musí být přizváni i lidé, kteří chtějí změnu prosadit. To znamená jednotliví pronárodní politici, lidé, kteří chtějí zachránit Českou republiku, aby se místo České republiky v blízké době nestala českým regionem, moravským regionem, slovenským regionem.
aby státnost zůstala. Aby najednou nezmizela vlajka z Pražského hradu a nezačala tam vlát vlajka Evropské unie a pod tím nějaká zvláštní vlajka českého regionu. Nějaká úplně nová. To samé, aby například nezanikla česká vláda. Aby se z vlády nestal jenom gubernát nebo guvernérství. To znamená správní struktura na úrovni, řekněme, autonomní samosprávy. Když to řeknu takhle slušně. Takže to se přece nechceme dočkat takové budoucnosti, ale všechno k tomu směřuje. Takže já vidím příchod kapitálu a neziskového systému George Sereše do Prahy jako poslední, já nevím, zvednutý prst nebo ukazovák varovný, který by měl někoho konečně probudit. Já očekávám, že lidé a politici minimálně v okruhu SPD v České republice, v parlamentu, minimálně v okruhu KSČM se začnou těmito informacemi zabývat a začnou řešit vliv neziskového sektoru na politiku a na ovlivňování politiky skrze lobbying. Musí být nastavena přísná regulace a musí být zabráněno tomu, aby se jednou z České republiky místo státu s vlastní ústavou a státností stal pouhý region. Takže já bych tímto vrátil slovo tobě, Vítku, aby si také k tomu řekl něco málo a přejdeme na další téma. Jasně, určitě, VK, děkuju. Já jenom půjdu teď zpětně, retrospektivně, potom... co jsi říkal v rámci témat, které si tu postupně nastíňoval, v rámci špinění korporátních mainstreamových médií ve směru k alternativě bych tady zmínil jednu podstatnou záležitost, kterou jsem se dnes dozvěděla, to, že jsme byli jako svobodný vysílač CS citováni Českým rozhlasem v rámci pořadu Zaostřeno 5. prosince v pořadu o jakési xenofobii nebo rasismu týkající se islamizace Teplic a byl tam citován několikrát svobodný vysílač CS. Takže je vidět, že nás soudruzi z mainstreamu manipulují to také, ale monitorují. Takže jsme rádi, že svou práci vykonáváme perfektním způsobem na to, aby si nás všímali, jakým způsobem přebíráme postupně posluchače. Tím, že mají plné zuby oficiálně přežvíkaných a přefiltrovaných informací, informací z toho mediálního trichtíře agentur, ať se jedná o Četku naší a nebo zahraničních agentur, takže to je jenom na margo toho, že začínáme být citovány jako svobodný vysílač i v mainstreamu. A další věc ohledně George Sereše, a tak v Británii, ty si tady zmínil VK Británii, tam šlo o to v podstatě, abychom si to jenom telegraficky připomněli, 16. září 1992, myslím, Sereš spekulací rozbil burzu v Británii, tam způsobil, že hodnota lidské libry poklesla o 15%, takže aby na tom Sereš vyřížoval občanům Británii, poklesla hodnota jejich úspor, jejich majetku o 15% a podobným způsobem v roce 1997 zrujnoval ekonomiku Thajska, potom Malajzie a dokonce ve Francii byla Serešovi vyměřena pokuta $2.9 milionů za zneužití důvěrné informace a v roce 1998 se díky Serešovým spekulacím téměř zhroutila ruská ekonomika. No a taková perlička, tehdejší předseda kongresového výboru pro bankovnictví Jim Leach to označil jako největší loupeží v dějinách. Ale abychom se vrátili do České republiky, tak než se vydáme za hranice, tak abychom si to zrekapitulovali, u nás tedy působí organizace Open Society Institute, dál Serešovy nadace Sereš Foundations a Open Society Foundations, což je nadnárodní společnost, mezi něž patří i Open Society Fund Praha. V Česku Sereš předsedá Sereš Fund Management a také, to všichni víme, založil a finančně podporuje nadaci Středoevropské univerzity Central European University, které už věnoval nebo nalil do ní $880 milionů. Já si myslím, že už to bylo stále více, ta informace o 880 milionech už je stará několik let. Ale já bych se ještě vrátil k jedné věci, než se tady vypravíme k dalšímu tématu.
A to, že Bohuslav Sobotka, a to souvisí do určité míry s tím Peskem, s tím dokumentem Pesko, Bohuslav Sobotka totiž podepsal ještě před koncem mandátu v pátek 17. října 2017 manifest s názvem Evropský pilíř sociálních práv. Ten manifest, který obsahuje 20 článků, Bohuslav Sobotka podepsal na sociálním summitu pro spravedlivá pracovní místa a růst v Göteborgu ve Švédsku. A tady jde v podstatě o velké vítězství všech, kteří si přejí, aby Evropská unie nařizovala členským státům, co mají dělat v tak různých oblastech, jako je vzdělání, rovnost pohlaví, jistota zaměstnání, minimální mzdy, rovnováha mezi pracovním a osobním životem, dokonce tu pokrývají ochrana osobních dat, můžeme spekulovat, co to ochrana znamená, péče o děti, zdravotnictví, penze a bezdomovectví, prostě vyloženě sociálně demokratický způsob kontroly lidského života od kolébky až po krematorium. A tady je důležité, že tento dokument nebo manifest, samozřejmě závislosti na způsobu jeho implementace, by mohl mít větší sílu než Česká listina základních práv a svobod, protože rozsah toho dokumentu je skutečně revoluční. Takže ďábel spočívá ve smlouvách, kterým se nedostává mediální pozornosti. O tomto se vůbec neinformuje, o této smlouvě, kterou Bohuslav Sobotka podepsal. Ale tohle je tak neuvěřitelný zásah do národního práva, že si to ani nedovedeme představit. Takže možná bychom se měli zaměřovat i na tyto dokumenty, které se podepisují na sklonku nějaké vlády, která už ví, že nebude vládnout a že její preference budou dosahovat opravdu mizivého procenta. Takže kromě litia tu máme i v podstatě tuto smlouvu. No, to je otázka, to je, nebo všechno není nic nového, ta sociální charta nebo její podpis byl připravovaný poměrně dlouho. Jenom pro informaci, tam jde o to, že všechno, kdybychom to měli úplně zjednodušit, aby posluchači si to úplně laicky představili, nebo aby dokázali pochopit, proč oni to museli podepsat, z jakého důvodu. Žádné zemi ani ekonomům se nepodařilo vyřešit důchodovou reformu. Žádné zemi Evropské unie. Ono by totiž muselo být vymyšleno perpetuum mobile a zkrátka ani těm největším ekonomickým hlavám se tohleto nepodařilo vyřešit. Jinými slovy, takzvaný do dnešní doby minimálně, co funguje v České republice, takzvaný solidární systém důchodu spočívá v tom, že lidé pracují, a když dosáhnou důchodového věku, tak na výplatu jejich důchodu se skládají ti, kteří pracují. Problém v tomto nastavení je v tom, že aby to fungovalo, tak se musí neustále rodit v podstatě 2,3 násobek populace. Na jednoho člověka v důchodu se skládá 2,3 ekonomicky činného člověka. To znamená, více než dvě osoby živí jednoho důchodce. A jelikož skutečná natalita v západních zemích tomuhle neodpovídá, ani zdaleka vůbec, ani zdaleka ne, tak tohleto neustále rostoucí perpetuum mobile se zkrátka zhroutí. Okolo roku 2045 nebude na výplaty důchodu v evropských zemích. Optimisté říkají 2054. 2055, pesimisté už 2038. Takže musí být do té doby vymyšlen a ukotven jiný systém sociálního zabezpečení lidí, obyvatelstva, komplexně, úplně, od začátku až do konce. A přerozdělování je to jediné, co napadlo všechny ty pohlaváry v Evropské unii. Nic jiného oni neumí vymyslet. Je to stejné, jako když dáte úředníkovi něco vymyslet a vymyslí lejstro. Jo, to je maximum, co dokáže vymyslet. A tohle to je úplně to samé. Zkrátka, systém by měl být nastavený tak, že lidé, kteří budou potřebovat nebo propadnou sociálním sítem, to znamená, nebudou mít zaměstnání, propadnou někam dolů, tak budou dostávat nepodmíněný příjem. Ten nepodmíněný příjem, o něm se mluví už velmi dlouho, běží už pilotní projekty ve Finsku, v dalších zemích a ten by měl spočívat v podstatě v tom, že i když to zní
jakoby nějak blahodárně, tak ve skutečnosti půjde o sloučení sociálních dávek. To, co dneska dostáváte, když teda berete nějaké sociální dávky, tak bude sloučeno do nějaké jedné platby, z níž, a to už je konkrétní informace, jenom pro vaši informaci, kde zhruba 50 až tam je sice uvedeno od 38, tomu já zase nevěřím, že by to bylo tak štědré, ale v podstatě někde od 50% nebo do 50% bude spoluúčast státu a zbytek bude dorovnávat Evropský sociální fond, společná kasa Evropské unie na jednoho člověka. To znamená, člověk dostane nepodmíněný příjem, sociální dávku, z jedné poloviny se na ní bude skládat státní rozpočet dané země, z jedné poloviny a z druhé poloviny Evropská unie. A za tyto peníze člověk bude přežívat. Slovo přežívat je důležité, to si dvakrát podtrhněte. Není to o žití, je to o přežívání. Podle HDP, podle nastaveného HDP jednotlivých zemích se bude tato dávka odlišovat. V ekonomicky vyspělých zemích ta částka nepodmíněného příjmu bude někde okolo 1200 až 1300 eur. V zemích, kde jsou velmi nízké mzdy, jako Česká republika, se hovoří někde o dávce zhruba nějakých 350 eur měsíčně. Zhruba, přibližně. Nevím teď přesně, jak by to bylo v dalších zemích, jak by to bylo v Rumunsku, v Bulharsku, tam je totiž sociální situace ještě horší, HDP ještě horší, ale nicméně nemůže to jít někam do nekonečna. Mluví se o nějaké té nejnižší částce, někde 330, 340 eur onoho nepodmíněného příjmu, jaké by měly mít minimálně ty nejchudší země Evropské unie. A já chci zdůraznit jednu velmi zásadní věc. Vzhledem k tomu, že dluhy jednotlivých států Evropské unie jsou nesplatitelné, jsou neumořitelné v dnešní době, tak cesta mimo Evropskou federaci bude pro ty země strašně těžká. Protože ti politici řeknou, a na to už dopředu upozorňuji, ti politici řeknou, vy občané, když si odsouhlasíte vystoupení z Evropské unie nebo nebudete se chtít účastnit na projektu Evropské federace, náš stát vám nedokáže zajistit starobní důchody. Nedokážeme vám zajistit podporu v nezaměstnanosti. Dokážeme vám zajistit, já nevím, opravy silnic, protože náš stát je zadlužený. Nedokážeme vám zajistit pracovní místa, protože když odejdeme z Evropské unie, naše zboží Evropská unie nepustí na svůj trh. Ne bez velkých nasazených cel dovozních. Takže tohle to vede k tomu, že země Evropské unie bez sociálního pilíře nebudou mít šanci na přežití. A tohle to je účel, je to plán a de facto dalo by se to naznačit nebo spíš označit jako hlavní náboj, hlavní motivační náboj, který bude použitý pro argument k tomu, aby lidé, jestliže přijdou nějaká referenda o vystoupení z Evropské unie, tak pokud taková referenda nastanou, tak aby lidé se lekli, aby lidé řekli, že chtějí zůstat v Evropské unii, aby měli na důchod, aby měli ty nepodmíněné příjmy, na které se složí na jedné straně stát, na straně druhé Evropská unie. Tohle to je hlavní ten moment, který já se obávám, že zabetonuje onen systém Evropské federace, protože řešení mimo tento systém nikdo zatím nevymyslel. Zatím nikdo nepřišel na způsob, jakým zajistit, aby lidé měli peníze na své důchody. Protože existují v podstatě dva modely. Ten solidární systém je neudržitelný, protože se rodí stále méně a méně lidí, zatímco by se jich mělo rodit stále více a více. A ten druhý možný systém je, že lidé si budou na důchod šetřit. Což je úplně stejná utopie. Protože
Za prvé, lidé si vydělávají z ruky do úst, nevydělávají si tolik, aby si mohli naspořit dostatečné peníze na 20, 25 nebo dokonce 30 let v důchodu, až budou trávit. A za druhé, a to je ještě horší záležitost, to je ztráta hodnoty peněz v čase. Inflace. Pokud dneska si budete spořit nějakou částku, za 40 let z ní bude desetinová hodnota, dvacetinová, třicetinová. Jenom si vzpomeňte, a to není ani 40 let, vzpomeňte si před 28 lety, v roce 89, jakou hodnotu, obrovskou hodnotu nákupní měla obyčejná pětistovka. Komunistická pětistovka. Na celý měsíc vydržela. Pokud jste teda jako neutráceli, pokud jste se neroztahovali, jak se říká, pětistovka vám vydržela na celý měsíc. Zkuste dneska s pětistovkou vydržet na celý měsíc. Nájmy. Před rokem 89. Kolik stál nájem za byt 2 plus 1? 250 korun československých. 250 korun. No, dneska zkuste za 250 korun sehnat nájem. Zkuste. Takže náklady na živobytí rostou obrovským způsobem za pouhých 28 let, jenže do důchodu je daleko delší štreka, 40 let, 45 let. Takže jak byste si mohli našetřit na důchod? No, museli byste být geniální investoři, že byste si ze svých peněz, museli byste mít velký příjem, abyste dokázali navyšovat hodnotu svých úspor tak, aby obstáli před inflací a aby se neustále, bez jakéhokoliv propadu za 40 let, který může kdykoliv nastat, aby se vám zhodnotili. Takže tohleto nevymysleli ani ve Spojených státech, kde mají nastavené systémy na důchodové spoření. Naposledy ten systém se zhroutil a zbankrotoval v roce 2008 při hypoteční krizi. Přesno 28 milionů Američanů přišlo o veškeré důchody. Takže to aspoň je příklad toho, jak funguje spoření na dlouhou štaci nebo na dlouhou štreku. To zkrátka nefunguje. Takže ekonomové vidí, jakým způsobem funguje tahle rovnice, která nemá řešení, takže jediným způsobem, co oni vymysleli, je přerozdělování. Přerozdělování peněz vezmou všude a rozdají všem málo, aby měli málo, aby přežili. Takže to je systém sociálního pilíře. To samé se týká, nebo další bod toho sociálního pilíře spočívá ve zdravotní péči zdarma pro migranty. Ano, to tam je skutečně uvedeno. Já jsem se na to díval. Migranti budou mít dostupnou péči naprosto zdarma. Důležité tam je, že se to vztahuje nejenom na migranty, ale i na bezdomovce. Na bezdomovce se to vztahuje, vztahuje se to na lidi, kteří jsou bezprizorní, úplně na všechny lidi. Takže je to nástup. Je to nástup ke společnosti, který bude nastavený v budoucnu na nepodmíněném příjmu. Zdravotní péče bude nějaká základní a všichni na všechno se budou skládat a přerozdělovat. No a to je co? O co se jedná? Jenom kontrolní otázka, řečnická. No to je čtvrtá průmyslová revoluce. Podívejte se na programovací video, které jsem otitulkoval zhruba před 2 měsíci. Teď si nevzpomnu na název toho článku. Je to video, které začíná vlastně záběry nebo muzikou nebo hudbou z filmu Interstellar. Je to programovací video syndikátu. Podívejte se na něj. Tam je to všechno popsáno. V celém videu se mluví o sdílení zdrojů. Sharing. Shareování aut, například ten dopravní systém Uber. Ano, oni ano, ano. Uber, oni tomu říkají Uber, já nevím proč. Uber, no, z jakého Uber, důvodu. Jasně. Správný název je Uber. Uber, ale to je jedno. Zkrátka shareování jíst, sdílení jíst, to znamená, abyste ušetřili, abyste si nemuseli kupovat auto. Vidíte sdílení bytu, Airbnb, nebo teď, no, ano. Takže sdílení bydlení, sdílení bytu, zkrátka, teď dokonce už je nový systém, to jsem viděl to zase na Facebooku, sdílení potravin, jo, že lidé prostě si najdou v
kde je nejlepší nabídka ve velkou obchodu, za velkou obchodní ceny koupí si a potom sdílejí, nakoupí vagon něčeho a potom si to rozdělí mezi sebe, co je mimochodem velmi zajímavé. Jo, to je docela dobrý. Takže sharing, sdílení a zkrátka ta čtvrtá průmyslová revoluce všechno zmenší, všechno rozdělí do malých, výkonných, komplexních celků, které se budou jakoby samochodně starat sami o sebe. No a když se na to podíváte, jestli někde tenhle systém takhle už funguje, tak se zhrozíte z jedné věci. Tenhle ten systém už někde funguje. Velmi dlouho. Je to islámský svět. V islámském světě přesně tenhle ten sharing funguje. Už velmi dlouho. Rozdělování, to znamená, tam máte v Koránu, že když něco dostanete na třetiny, třetina pro rodinu, třetina pro sebe, třetina pro komunitu. Čehokoliv. To je podle islámu. Na třetiny. Takže dostanete, já nevím, cokoliv, teď já plácnu, dostanete kilo brambor, tak třetinu byste dali, si nechali pro sebe, třetinu byste dali, já nevím, jako rodině nebo příbuzným a třetinu pro komunitu, pro společnost. No a tohleto de facto je jakoby budoucnost. V kostce. V kostce, jaká čeká celý svět, globalizovaný svět, budoucnost. Zkrátka přerozdělování od zhora až dolů. Nejenom lidé si budou přerozdělovat jízdy v autech a budou si přerozdělovat potraviny a budou si sdílet bydlení, ale budou si sdílet všechno v podstatě, čím disponují. To znamená, že vy sdílíte já nevím, jakoukoliv věc a když půjdete do důchodu, no tak dostanete minimální příjem, nepodmíněný příjem, na který se opět někdo složí zase šérovacím sdíleným způsobem. To znamená, bude sdílet stát, region, ve kterém budete žít, spolu s Evropskou unií se složí na váš nějaký ten základní nepodmíněný příjem. No a nejhorší na tady tom systému nebo modelu čtvrté průmyslové revoluce, která je právě založená na sharingu, na redistribuci zdrojů, to je důležitá redistribuce zdrojů, je, že celý národ a všechny národy těchto domíní neskutečným způsobem schudnou. A budou si na to muset zvyknout. To znamená, to, co dříve bylo normální, že v rodině byly dvě nebo tři auta, no tak bude jenom jedno, nebo nebude dokonce žádné. Tam, kde dříve byly nějakým způsobem, já nevím, velké domy nebo velké byty, no tak budou třeba jenom jedna plus jedna a bude tam bydlet 8 lidí. Podívejte se do Hongkongu, jak se tam bydlí. V Číně, jak se bydlí v čínských městech, jak jsou strašně drahé velké byty a velké čínské rodiny, které nejsou sociálně slabé, vůbec ne. To jsou bankovní úředníci, tohle to všechno a oni bydlí v 1 plus 1 a však jsme tam byli a plošná výměra toho bytu je 28 metrů čtverečních. Mini byt. Takže já jenom chci říct, že v této chvíli a v tomhletom okamžiku se já dívám na sociální chartu jako na nástroj, jakým budou jednotlivé země donuceny k tomu, aby jejich občané kývli na projekt Evropské federace. Protože pokud lidé nekývnou, budou vyčleněni z Evropské federace, budou vyčleněni ze systému a to, co je nejhorší, všichni ti zmetkové, kteří od roku 89 řídili jednotlivé země v střední Evropy, všichni ti zmetkové, kteří vytunelovali národy, tak když dojde k vystoupení z Evropské unie, tak se tak předstoupí před své voliče a řeknou, no, milí voliči, my nebudeme mít na výplaty vašich důchodů, my nebudeme mít na sociální dávky, my nebudeme mít peníze na to, aby jsme vám hradili zdravotní péči. Když vystoupíte z EU, nebudou peníze na opravy dálnic, nebudou peníze na opravy mostů. A tohle to opravdu chcete? No a co řekne volič? Volič řekne, Ježíš Maria, já půjdu za 10 let do důchodu, já nebudu mít důchod, když vystoupíme z Evropské unie.
A okamžitě začne panikařit a běží honem rychle k té volební urně a hází tam do toho volebního lístku, že chce zůstat v Evropské unii. Takhle přesně to bude, k tomuhle to směřuje. Sociální charta, její podpis, nastavení a napojení celé Evropské unie na jednotlivé státy tak, aby se staly vazaly sociálního systému. To je celá sociální charta, od zhora dolů. Nic jiného v tom není. A nejhorší je, že je to nastavené tak, že to bude fungovat. Protože aby bylo jiné řešení, jiná cesta, to by muselo dojít ke změně vlád. Muselo by dojít k izolaci jednotlivých zemí, k izolaci ekonomik, k obnově národního hospodářství v rámci národních států, o co se usilujeme, nebo o co se snažíme na alternativě. Ale když se podíváte, jak dopadly volby v České republice, tak někoho doslova zachvacuje bez naději, protože už je to příliš pozdě, už je to příliš daleko. Lidé už si zvykli na svůj styl a na svůj způsob života. Takže není to ještě v této dohledné době, že by už, já nevím, zítra, za týden nebo za půl roku už byl zaváděný nepodmíněný příjem, to určitě ne. Ale ve výhledu několika let budou nastaveny procesy a nastartovány procesy, kdy i lidem bude opatrně ze sdělovacích prostředků a ze sdělovacích médií posouvána informace, že v budoucnu už nebudou důchody, pokud nebude Evropská unie. To už je připravené, aby lidé se s tím vyrovnali. De facto, aby byli postaveni před neřešitelnou věc. Respektive před věc, která má jenom jedno řešení, setrvání v Evropské unii. Takže já bych ti předal ještě slovo, Vítku, a zřejmě bychom se dali za chvíli přestávku. Přesně tak, dáme si pauzu. Já jenom připomenu, že po pauze budeme probírat i další témata. Podíváme se na základní nepodmíněný příjem, protože mnozí mají pocit, že se jedná o jaksi abstraktní záležitost, že pouze je to ve stádiu jakýchsi akademických debat, tak to vůbec není pravda. S základním nepodmíněným příjmem se experimentuje reálně už v Norsku, v Holandsku, ve Velké Británii, konkrétně ve Skotsku, také v Německu, ve Švýcarsku bylo odmítnuto to referendum. K tomu se později dostaneme po pauze a samozřejmě budeme probírat i témata ohledně deklarace Donalda Trumpa, vyhlášení Jeruzaléma jako hlavního města Izraele místo Tel Avivu a podíváme se na olympijské hry, podíváme se i na pana Jarmíra Štětinu, pokud zbyde čas. Takže zůstanete s námi, Martine? Ano, ano, jdeme na to. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Tak, stále posloucháte Svobodný vysílač Česko či CS a na Skypeové lince máme Vítka Jiráska. Dobrý večer. Ahoj Martine, zdravím všechny posluchače, zdravíme tebe. A samozřejmě také pana VK z aeronet.cz, takže také dobrý večer. Tak, VK si ještě neslyší. VK si ještě nepřišel. Dobře. Nevím, jestli dáme bížničku, to pro něj bylo možná trošku krátký, 4 minuty, ale já bych možná začal informacemi, o kterých VK ještě ví, takže si myslím, že o moc nepřijde, když neuslyší kompletní tu informaci, kterou teď budu prezentovat, ale my jsme se chtěli věnovat těm základním nepodmíněným příjmům, které už s kterými se testuje po evropském kontinentě. Tak třeba Finsko úderem 1. ledna 2017 spustilo přelomový sociální experiment, jako první evropská země zavádí takzvaný základní nepodmíněný příjem. A jak to v tom Finsku funguje? Náhodně vybraná skupina 2000 nezaměstnaných občanů bude od státu na místo podpory v nezaměstnanosti dostávat po dobu 2 let bez jakýchkoliv podmínek měsíčně 560 eur. K té částce se potom ještě dostaneme, to tady VK mluvil ohledně těch ekonomicky vyspělých zemí a méně vyspělých a tak dále v rámci sociálního systému a jeho nastavení, tak ve Finsku je to 560 eur. Kolik je takový průměrný plat v soukromém sektoru, k tomu se ještě dostaneme. Ale vláda ve Finsku doufá, že tento unikátní experiment povede samozřejmě ke zmírnění chudoby a podpoře zaměstnanosti. No a podle Oliho Kangase, což je člověk z finské vládní agentury Kela,
která spravuje ty sociální dávky, tak se zmíněný program bude testovat 2 roky, takže ještě příští rok, to znamená 2017 a 2018. A kromě dalších výhod má také zjednodušit nákladný a prý značně byrokratický sociální systém a poskytnout lidem větší motivaci. No a tak se 2000 lidí před začátkem tohoto nového roku, to znamená 2017, dozvěděla, že byli do programu zařazeni. Oni samozřejmě nemají na výběr, oni musí být v podstatě konformní s tím, co jim vláda nařídila. No a tady prostě není možné odmítnout. No a ta suma, kterou tito nezaměstnaní od státu obdrží, nebude podléhat zdanění, to je další důležitá věc, a nebude nikterák, jak bych to řekl, účelově vázaná a není nutné o ní žádat. To jsme řekli, to je v podstatě povinná. No a příjemci o ní nepřijdou ani v době, kdy si budou třeba přivydělávat. No a ono bude velmi zajímavé tedy sledovat chování této 2000 lidí, jestli budou třeba odvážnější, jak si přivydělat, protože lidé většinou odmítají krátkodobou práci ze strachu, že přijdou o státní podporu, nebo jak tvrdí kritici tohoto opatření, ztratí motivaci a spokojí se s jistotou základního nepodmíněného příjmu. No a ta vládní agentura tedy po roce, to znamená teď někdy posoudí, jak ten sociální experiment probíhal a jestli uspěl. No a podle toho se rozhodnou, jestli nepodmíněný základní příjem rozšíří i na další skupiny obyvatel, jako jsou třeba lidé s nejnižšími příjmy, drobní podnikatelé, nebo ti, kteří pracují, já nevím, na částeční úvazek a tak dále. No a tento projekt je součástí vládní strategie ve Finsku, s níž přišel po vítězných volbách v květnu 2015 současný centristický premiér a bývalý úspěšný podnikatel, to je jako náš Babiš, akorát tam mají jiného premiéra, Juha Sipilä. No a průměrný příjem soukromého sektoru ve Finsku činí podle oficiálních údajů 3 500 € měsíčně. 3 500 € měsíčně. A ta základní nepodmíněná dávka je tam 560 € měsíčně. Takže ta a podpora v nezaměstnanosti se pohybuje kolem částky 550 €. No a Finsko má 5,5 milionu obyvatel, to by možná bylo dobré zdůraznit, a míra nezaměstnanosti v listopadu v roku 2016, to znamená před rokem, představovala 8,1%. A to číslo se po několik let v podstatě nemění. Jenže Finsko se nezdá být jedinou zemí, ve které se základní nepodmíněný příjem testuje. Také Velká Británie se chystá tento mechanismus nebo institut testovat v tomto roce 2017, a to ve skotských městech Fife a Glasgow. A základní nepodmíněný příjem tam už podpořila v roce 2016 vláda vedená skotskou národní stranou a podle jednoho z radních v Glasgow je Meta Kera. Teď úřady čekají měsíce práce na radnicích obou měst. Tedy Fife i Glasgow se tento koncept základního nepodmíněného příjmu těší podpory jak labouristů, kteří radnice ovládají ve Fife a Glasgow, tak i konzervativní opozice. No a máme tu Nizozemsko, které také začíná experimentovat se základním nepodmíněným příjmem, konkrétně ve městě Utrecht. No a pak si možná pamatujeme, že se ve Švýcarsku hlasovalo o základním nepodmíněném příjmu v referendu v červnu 2016, a to Švýcaři na celostátní úrovni odmítli. Tady měl základní nepodmíněný příjem činit 2500 franků měsíčně a na oplátku chtělo Švýcarsko zrušit veškeré sociální dávky a příspěvky. No a poslední je Německo, konkrétně Šlefisko-Holštínsko, kde je takzvaná Jamajka na regionální úrovni, to znamená FDP, Zelení a CDU, a tam také se experimentuje se základním nepodmíněným příjmem. Tak tady je vidět, že skutečně země po Evropě začínají s tímto institutem, mechanismem základního nepodmíněného příjmu experimentovat poměrně značným způsobem. Takže to není nic abstraktního, abychom si nemysleli, že tu VK hovoří o nějaké akademické záležitosti, která se bude zavádět někdy za 10-20 let. Vůbec ne. Už v západních zemích Evropy a severních je to poměrně záležitost, se kterou se v reálu setkávají
občané. Já se zeptám, VK, už jsi dorazil během... Ano, ano, poslouchám tě pozorně. Super, tak já bych ti předal slovo už, já jsem to se snažil trošku prodloužit, dokud nepřijdeš, protože my jsme tu dali jenom 4-minutovou písničku, což bylo asi na tebe moc krátké. Takže... No, já jsem musel něco zhodnout, no. Jasně, tak v pohodě povídej o tom základním nepodmíněném příjmu, že to je v podstatě reálná záležitost a není to nic abstraktního, jak by si možná někde mohlo myslet. Ano, je to reálná záležitost a dokonce je nezbytná, respektive lépe řečeno nevyhnutelná. Já bych chtěl říct jednu věc, to není něco jako špatného, že někdo někomu dá nepodmíněný příjem, pokud on nemá zaměstnání a nemůže ho najít z objektivních důvodů. To, co mi vadí na nepodmíněném příjmu, je, že tam je vlastně zakotvená automatizovanost a nárokovost z automatického smyslu slova. Ty máš na výběr, musíš to vzít. I když člověk například začne pracovat, tak tam je to vlastně nastavené tak, že by měl dostávat ten nepodmíněný příjem ještě navíc jakoby k tomu. Tohleto mi nepřijde v pořádku. Pokud člověk si vydělává a má nějaký příjem, tak z jakého důvodu by měl brát ještě z veřejného rozpočtu, z toho takzvaného sharingu, ještě další peníze. Takže tam bude třeba to nastavit takovým způsobem, aby si lidé mohli k tomu nepodmíněnému příjmu přivydělávat. To je v pořádku, v tom nevidím problém. Přivydělávat. Do nějaké úrovně. Do nějaké míry. A já řeknu příklad, například míra by byla například minimální mzda. Pokud si ke svému nepodmíněnému příjmu, který by byl teď zase to plácnutí někde na hladinu vody, já nevím, 350 eur v České republice, pokud by si k tomu přivydělal například další 200, jako je třeba v tom Finsku, že by to bylo dohromady 550, 560, tak by si mohl, to znamená, já nevím teď, kolik je kurz, to znamená, kdyby si přivydělal k tomu 200 navíc měsíčně nebo 3, tak by mu ten základní příjem jako zůstal. Ale nevidím důvod, když ten člověk by si vydělal, nebo měl by zájem o práci, vydělal si třeba, já nevím, 35 000 hrubého, nebo 40 000 hrubého, proč by k tomu měl brát ještě nepodmíněný příjem? To už mi trošku jako by vůbec jako nedávalo rozum. Nicméně, o tom to není ten problém. Problém je někde úplně jinde. Tohleto jednak, mluvili jsme teď před přestávkou o tom, že tohleto má vyřešit onen problém s důchodem, se starobními důchody, ale konec konců i s důchody invalidními a sirotčími a všemi dalšími typy důchodu, které existují. Další věcí, která je možná mnohem důležitější než vyřešení důchodové otázky, je robotizace a nasunování autonomních robotických a řekněme umělo inteligenčních systémů do procesu výroby a průmyslové výroby. To je to hlavní. To je ten hlavní problém, proč se chystají mechanismy, jakým způsobem biologické pracovníky, teď jsem slyšel právě tady to označení zrovna minulý týden, biologický pracovník na přednášce o robotech. Jsme byli na přednášce, tak se mluvilo o robotizaci výroby. Biologický pracovník. No, jako člověk. Odborníci už mluví o lidech jako o biologických pracovnících. Jo, už rozlišují biologický pracovník a robotický pracovník. Takže biologičtí pracovníci, že musí prostě mít zajištěno přežití, aby se nevzbouřili a aby nezačali rozbíjet stroje. Tohle zaznělo na té přednášce. No a chápete, já v tom vidím de facto už něco, co je rozhodnutého. To znamená, jenom je mi líto třeba těch lidí v Mladoboleslavské Škodovce, protože Volkswagen teď chce vlastně do roku 2025 robotizovat linky ve Španělsku, v Seatu úplně, tam propustí 11 000 lidí a má se to okopírovat i do České Škodovky. Do roku 2025. Většinu lidí vyhodit a nasadit robotické, řekněme, ty umělo inteligenční systémy výroby a zpracování. No, protože proč oni to vidí, jakým způsobem vyrábí Elon Musk svoje auta? Oni to vidí.
na to auto de facto nešáhne lidská ruka. A byla tam i delegace z Volkswagenu u Muska v Kalifornii. Oni se na to dívali a tak řekli byste Němci, že jo, jsou zvyklí na všechno, ale oni tam úplně stáli s otevřenými ústy. A Musk je tam poučoval o tom, jakým způsobem prostě to fungují ti roboti a jakým způsobem vlastně ty optické čočky hlídají kvalitu svaru, máte svařování vlastně těch rámů, jak hlídají ty rentgeny, jak vlastně to všechno kontrolují, tu kvalitu vlastně šroubů, toho všeho prostě. A to jsou prostě novinky, nebo minimálně by to novinky mě neměly být pro lidi, co jsou z oboru, ale když vidíte, že na začátku jenom přijede nákladák a on vlastně teď přes, možná jste viděli na YouTube, jak Elon Musk předváděl nový typ polo kamionu nebo semikamionu na elektrický pohon, jak vystupoval vlastně z toho kamionu, který je vlastně řízený počítačem na elektrický pohon. Normálně náklad, jak jako máte kamion, tak na elektrický pohon. Jsou tam vevnitř nebo uvnitř toho stroje, jsou 4 elektrické motory, mamutí baterie a má to obrovský výkon. Prostě byste řekli nákladák na elektriku, ale no, ale nicméně ty stroje jsou autonomně řízené a přímo z fabriky, z továrny přivezou desky, srolovaný plech, jo, na výrobu aut a tam je robotický stroj, všechno to roboti to vyloží z toho nákladáku. Dají to do té linky, která rozřeže ty plechy, která vlastně do toho lisu vytlačí ty prefabrikované dílce, ty robotické ruky to zvednou, všechno to vlastně dají na tu linku a nešáhne na to lidská ruka. Naposledy vlastně na ten plech sáhne lidská ruka v té huti. Tam, kde se to železo slévá z těch martinských pecí a z těch Siemens pecí, tam teče to pekuté železo, vyrábí se z toho ocel, tak tam vlastně, když se odpichuje ta ocel, to je poslední fáze, kde se toho obrazně řečeno dotkne lidská ruka. V té továrně Elona Muska už se vůbec lidská ruka ničeho nedotkne. Kromě teda finální části v závěru, když oni tam chodí vlastně ty 2 nebo 4 kontroloři s tím hadříkem, s tím bílým hadříkem a když někde vidí něco špinavého na tom autě, tak to se třeba s tím bílým hadříkem. No, to dělají, mají tam skupinu 4 lidí, yes. Jo, s bílým hadříkem, oni mají rukavice a jenom to otřou. Když někde vidí, že tam kus nějakého prachu nebo něco, tak to otřou. Mě zajímá, kolik berou ty na ty borce. Jako. Plus teda tam mají ochranku. To je, ta je ještě živá. A on tam vtipkoval, Musk říkal, že až to bude bezpečný, tak tam dají kyborgy s automatickými turety. Jo. Takže potom už tam nebude ani živá ochranka, budou tam kyborgové s automaticky zaměřovanýma turetama jako ochranka, ale to je už v podstatě jakoby vtip nad rámec toho konkrétního problému. Nad rámec. Protože tohleto já vidím jako model, kdy oni se jezdí k Elonu Muskovi učit, protože on je učitel, on má roli od syndikátu učitele národů, mu říkají, učitel národů. Zapomeňte na Komenského. To tam také zaznělo na té přednášce. Zapomeňte na Komenského. Musk je učitelem národů nové doby, nového věku. Proto lidé z Volkswagenu, z Volva tam byli, dívají se na to, jak to dělají jinde. Jak nahradit biologického člověka, řekněme, kyborgama, umělou inteligenci, rozhodovacími systémy, systémy, které fungují na deterministickém modelu řízení. Takže pro tyhle ty lidi, kteří přijdou o práci, pro ty je určený nepodmíněný příjem, aby se nevzbouřili a nerozbíjali stroje, aby nesvrhávali vlády, globalistické vlády ve všech těch Bruselech a ve všech těch Moskvách a ve všech těch Pekinzích a v dalších městech, kde budou sedět jednotlivá centra jednotlivých domíní. Takže v tomhleto, nebo v tomto já konkrétně vidím ten pravý důvod, proč se tak spěchá se zaváděním nepodmíněného příjmu pro budoucí nezaměstnané
biologické pracovníky. Takže já bych předal slovo tobě, Vítku. No, ono by se o tom diskutovalo, povídalo dál o kyborzích. Já bych docela rád, ale máme tady další aktuální téma, ale někdy kyborgy a věci, které si, nebo přídavné orgány, protože ti kyborgové docela teď začínají expandovat a lidé si začínají přidělávat takzvané přídavné orgány, jak tu VK si mluvil o těch augmentacích, prodlužování končetin, nahrazování a tak dále, tak začínají i přídavné orgány, tak dále, umělé inteligenci a tak dále, vnímání času podle kvantové technologie. Ono by se o tom dalo hodně rádo povídat, ale o tom můžeme třeba udělat předvánoční pořád. Ještě jednu důležitou věc, jestli můžu, jenom takový poznatek. Však teď se mluvilo vlastně v souvislosti s kauzou vlastně zákazu startování ruského olympijského týmu v tom Pyeongchangu v Jižní Koreji, tak se mluvilo o tom, jak to bude v budoucnu, až lidé budou mít augmentované orgány. A Bach, to je šéf toho olympijského výboru, který vlastně, nebo komise, tak on na to reagoval jako slovy, že no až bude mít více, on řekl, až bude mít více sportovců, nebo až to bude přirozené, tak to zohledníme. Až to bude přirozené. To znamená, že potom, až budou mít ty atleti umělé nohy, augmentované nohy, které budou schopné běžet rychlostí 100 km za hodinu, to znamená, všechno vlastně budete mít vlastně by jako vylepšené, augmentované, no tak potom budou ty olympiády vypadat úplně jinak. Ty skoky do výšky také budou vypadat úplně jinak na těch letních olympiádách. A možná, že se dočkáme i toho, kdy budou prostě v olympiádě soutěžit biologičtí hráči a kyborgové. No, budou nějaké speciální disciplíny ohledně toho. Jo, nějaké speciální disciplíny, no. Takže no, zkrátka tohleto zatím je jenom ve fázi nějakých představ, nějakého testování. Nicméně mě zase vyděsila další informace a zpráva, několik dnů stará, kdy systém DeepMind společnosti Alphabet, to je majitel Google, dosáhl dalšího vrcholu, naučil se sám pravidla šachu, když předtím je nikdy neuměl. Jenom dostal informace, našel si na internetu pravidla šachu a porazil vlastně zase nějakého toho světového hráče, teď si nemůžu vzpomenout, jakého, během 3 dnů. Chápete? Jak rychle člověk, když to řeknu se tím způsobem, biologický hráč, jak rychle se dokáže naučit hrát šachy tak, aby za 3 dny porazil světového velmistra. Dovede to někdo z lidí? Nikdy jste nehráli šachy, za 3 dny se je naučíte tak, že porazíte velmistra. Je toho člověk, lidský mozek schopen? Není. Ale umělá inteligence? Ano. Z toho a jakou rychlostí? Proto představuje umělá inteligence takovou hrozbu pro člověka. To jsou ty další články a varování Elona Muska před přílišnou důvěrou vlastně v umělé inteligence a přenášení pravomocí na umělé inteligence, protože tomuhle zkrátka dokonce dalo by se říct, a je to zvláštní to říkat, ale když se podíváte na principy Darwinovy evoluce, no tak ta jasně ukazuje, že ten, který, nebo přežívá ten, kdo se dokáže nejlépe přizpůsobit. Znamená, v rámci vývoje je rychlejší, je schopnější. No a z tohoto důvodu se hledají nepodmíněné příjmy pro ty pomalejší biologické pracovníky, kteří mají fluktuaci, mají áčka, jsou nemocní, bolí je něco, musí mít přestávky na záchod, na svačinu, na oběd, linka se kvůli tomu musí zastavovat, stávkujou, dokonce se lidé združují do odborů, stávkují, tyhle ty všechny problémy, ale v okamžiku, kdy tam nasadíte roboty, všechno tohle odpadá, včetně sociálního, zdravotního za pracovníkem. Takže proto to není takhle, to není žádný milodar, že by globalisté chtěli lidem dát peníze zadarmo. To je, prosím vás, držhubné. Nepodmíněný příjem v
pojetí globalistů je držhubné pro lidi, kterým roboti vezmou práci. Takto si to můžete představit a takto si to můžete definovat. A nebudete se mýlit, je to přesně takto. Takže z tohoto důvodu my se na to můžeme jenom dívat a komentovat, jakým způsobem se nasunují jednotlivé prvky čtvrté průmyslové revoluce. A je mnoho komentátorů i na ruské alternativě. Pan Dugin o tom hovoří velmi často, jak Rusko je nasunováno do čtvrté průmyslové revoluce, jak Putin tlačí podniky a firmy do nové průmyslové revoluce, protože Dugin to kritizuje, že to bere lidem jako práci v Rusku. No, já s tím souhlasím, ale problém je v tom, že Rusko nemá jinou možnost. Rusko musí také se podílet a také musí robotizovat své výrobní linky, protože jinak by zaostalo za Západem, který jde Rusku po krku. To je politika. A není to příjemný proces. Jo, tohle to je důležité říct. Že když se postavíte proti robotizaci, tak znamená to, že zrazujete biologického pracovníka nebo biologického člověka. Ne, snažíte se zachovat národ, aby nezaostal v rámci autonomních systémů, protože dříve či později autonomní systémy budou implementovány i do vojenských systémů, do dobyvatelských systémů, bojových systémů. Různí roboti, různí kyborgové, váleční kyborgové, bezpilotní stroje. Mimochodem česká armáda chce od Američanů nakoupit vlastně ty drony, s těmi bojové drony, které umí vlastně nést i zbraně a tady ty další věci. Takže ano, to všechno je součástí přechodu k onomu systému čtvrté průmyslové revoluce, kdy kyborgové budou přinášet v podstatě systémy řízení z člověka sami na sebe. No a všechny země se tomu snaží přizpůsobit, včetně Ruska, včetně Číny, kde je to hodně daleko. Mimochodem, tam Čína dělá obrovské pokroky ve všech směrech vlastně výroby a řekněme výzkumu v oblasti umělé inteligence. Opravdu dalekosáhlé skoky dělá. Takže každá země, která nechce zaostat, tak bude investovat do výzkumu umělé inteligence. A minimálně my se na to můžeme dívat jako na něco, co je úplně nového, ale zkrátka nedá se tomu nějakým způsobem vyhnout. Je to něco, čemu se budeme muset, a tím nepěkným slovem to se to říká, přizpůsobit. Ale takovým způsobem, aby to nenarušilo národní zájmy, protože to je třeba rozlišovat. Tak možná se tě chci, VK, ještě zeptat, jestli budeme, já jsem tě chci zeptat v pauze, anebo mimo vysílání, zeptám se teď, jestli budeme dělat, protože to je taky další můj návrh, pokud bychom udělali třeba speciální vysílání právě o umělé inteligenci, kyborzích a tak dále, časoprostoru v rámci vnímání kvantové technologie, to jsou všechno velmi zajímavá témata, byť nejsou přímo vánočního charakteru, to zdaleka ne, ale trošku bychom se vymkli tomu komentování těch týdenních událostí, pokud se samozřejmě nestane nic závažného, tak pokud by si souhlasil a pokud budeš mít čas, to nevím. Tak poslední pátek před Vánoci je 22. prosince, tak pokud bychom třeba udělali speciální vysílání na tato témata, teď je otázka, jestli nebudeš pryč, nebo jestli budeš ještě působit a mít možnost 22. prosince, teď dva dny před Vánocemi. No, 22. to už budeme zase v Americe u rodiny, nebo za rodinou, nebo mladejma, ale takže pryč. Tam se bude muset časově to posunout, jo? Časově to posunout tak, že tam je vlastně o 6 hodin míň. Takže to, jako to půjde, můžeme klidně toho 22. prostě popovídat o tady těch věcech a určitě to bude zajímavé, a i když to jako není vánoční téma, jo. No právě, jo. Já se totiž obávám, že nikdy jindy to totiž nejde probírat, protože vždycky se vynoří takové kvantum informací, že prostě na to nezbyde čas, ale samozřejmě, jak budeš mít čas a možnosti dispozici ohledně času,
To je taky samozřejmě otázka, jo, jestli nebudeš chtít spíš tu předvánoční pohodu nějakým způsobem vychutnat lépe, tak samozřejmě tě do toho nebudu nutit. Jo. Ne, já tam stejně ještě potom v New Yorku jednání 22. Takže to je jako časově nebo pracovně, já to takhle nedělím, jako jo, to je úplně mimo. To, jako, to není problém. Tam je vlastně o to načasování, protože tam vlastně ten časový posun, tak to se potom můžeme domluvit a můžeme na 22. dát povídání o umělý inteligenci, o kyborzích a dalších věcech, protože je to velmi důležité. Minimálně to bude zajímat lidi, kteří pracují v průmyslu v České republice, v jednotlivých výrobních odvětvích, kde zkrátka dochází nebo bude brzy docházet k situacím, kdy najednou budou biologičtí pracovníci vnímáni jako něco, co už je zastaralého. Bohužel. Takže budeme se tomu věnovat. Tak, budeme pokračovat zprávou, která rezonuje všemi médii, a to, že Donald Trump deklaroval záměr přesunout americkou ambasádu z Tel Avivu do Jeruzaléma a to také vyhlásit Jeruzalém jako hlavní město Izraele. K tomu se jako první státník připojil Miloš Zeman, dokážeme si logicky odvodit proč. Je nutné také ale připomenout, že o tomto hovořili už tři prezidenti před Donaldem Trumpem, ať to byl Bill Clinton, George W. Bush nebo Barack Obama, a teď Donald Trump tento slib konečně dodržel, nebo nevím, jestli konečně, ale realizoval, dodržel. No a to samozřejmě vyvolalo masové vlny hněvu a odporu v arabských zemích Blízkého středního východu. Na jedné straně tu máme hrozící válku v Koreji, kdy dokonce CIA Donalda Trumpa varovala, že do 3 měsíců může Severní Korea zaútočit jadernými raketami na území Spojených států amerických, ale Donald Trump se věnuje přesouvání jakési ambasády, tedy naprosto zdánlivě bezvýznamné záležitosti. Třeba, že jí můžeme přepisovat určitou symboliku. Takže proč se Donald Trump zaobírá přesouváním americké ambasády do Jeruzaléma namísto řešení skutečných geopolitických hrozeb v rámci Severní Koreje? No, to je úplně stejné, jako kdybychom se ptali, proč zakázali Rusku startování v Pjongčangu. To se budeme vědět potom. Protože to má úplně stejnou souvislost. Tady zkrátka, když se podíváme do Spojených států, tak Donald Trump byl izolován. To všichni víme. Byl izolován v Bílém domě, byl zbaven veškerých svých spojenců. A jde mu o krk. Vyšetřovatel nebo hlavní vyšetřovatel Miller, který vyšetřuje takzvané ovlivňování amerických voleb, začal jít po jeho švagrovi, nebo ne švagrovi, zeťovi, Jaredu Kushnerovi, napojení na ruské systémy a na ruské podnikatele a tak dále. A nevypadá to dobře, dokonce by to mohlo skončit až impeachmentem Donalda Trumpa. Určitě ho sledujete, je to teď, jsou tím naplněná mainstreamová média, co probíhá v rámci tady toho vyšetřování. A Donald Trump už konečně pochopil. Jako trvalo mu to dlouho, jo, to je třeba říct, ale on už konečně pochopil, o co se jedná, o co se hraje. A on musel udělat vstřícný krok. Bylo to velmi těžké, ale musel udělat krok směrem k Židům, aby získal jejich ochranu před nastávajícím útokem od amerického kongresu, který se naplno rozhoří po novém roce. On potřebuje podporu, potřebuje pomoc, potřebuje si zavázat americký AIPAC, potřebuje si, to jsou sionisté, a potřebuje si stejně tak zavázat i židovský kongres Ronalda Lodra. No a když mluvíme o Ronaldu Lodrovi, kdo byl před 2 měsíci na slavnostním gala večeru? Miloš Zeman. No a co tam říkal Miloš Zeman v New Yorku na slavnostním gala večeru den před zasedáním Rady bezpečnosti OSN? Nebo ne Rady bezpečnosti, ale Valného shromáždění OSN. Co říkal na tom gala večeru Miloš Zeman? No, že by měla být přesunuta ambasáda, česká ambasáda do Jeruzaléma, že Jeruzalém by se měl stát hlavním městem Izraele. Vyzval k tomu Miloš Zeman, kandidát globalistů, na gala večeru židovského kongresu Ronalda Lodra. Uběhnou 2 měsíce, blik, a co dělá Donald Trump? Přesouvá americkou ambasádu z Tel Avivu do Jeruzaléma.
Co to znamená? Jednoduché. Donald Trump si zavazuje židovský kongres. A protože tito lidé, kteří se snaží prosazovat jako, jakési propojení, ono židoamerické propojení je velmi důležité, to je vůbec alfa a omega americké zahraniční politiky, tak on hledá spojence a ochránce právě v židovském kongresu, ale i u sionistů, protože i oni mají velké plány s Jeruzalémem. Nicméně, pokud se díváme na židovský kongres Ronalda Lodra ve Spojených státech a pokud se díváme na IPEC, tak i když jsou to dvě židovské skupiny, tak jedna se snaží o vybudování Izraele jako domova židů, zatímco druzí se snaží pomáhat a řekněme manévrovat Izrael ke svému vlastnímu zničení. Podle proroctví Story. To je cílem sionistů. Ale oběma dvěma skupinám v této chvíli jde o to samé, to znamená o rozpoutání, tedy o vyhlášení Jeruzaléma hlavním městem, což ale povede ke dvou různým procesům, kdy jak židovský kongres Ronalda Lodra ve Spojených státech, tak i sionisté, nebo i sionistům vlastně z toho budou de facto vyplývat dva různé směry, které nastanou. No, vidíme to teď v přímých zprávách přímo z Izraele, vidíme, co se děje. Potom, co tohleto prohlásil Donald Trump, tak hned tam začala de facto palestinská nová intifáda, jsou tam demonstrace, už tam střílí do palestinských demonstrantů izraelská armáda. Takže k čemu dochází? Pro židovský kongres došlo k naplnění jejich snu. Spojené státy uznaly Izrael a uznaly Jeruzalém jako hlavní město Izraele. Naplnění snu. To je to, jak se na to dívá židovský kongres ve Spojených státech z pozice Ronalda Lodra. Za druhé, došlo k vypuknutí nové palestinské intifády. A to je něco, co ocení naopak američtí sionisté. Protože to vede k destabilizaci situace Izraele, který povede v blízké době k jeho zničení. K naplnění písma o zničení Izraele a k postavení nového chrámu, který bude zničen, respektive který byl vybudován a bude zničen v onom proroctví, že sedmero vln se přežené přes zemi izraelskou, rozsvítí se sedm sluncí na nebesích, země bude spálena, sežehnuta do základu a na lid izraelský se stane pánem a vladařem, vůdcem nad celou planetou, neboť bude rozmetán a bude rozprášen do celého světa, kde synové Izraele zakotví a vybudují nové světové království. Takže tohleto je v Talmudu součas vlastně onoho proroctví. Tohleto chtějí sionisté vlastně naplnit, ale také přes Izrael. Přes Izrael, ale ne, aby mu pomohli, ale aby ho nasměrovali k vlastnímu zničení. Protože vypuknutí intifády bude mít za následek destabilizaci regionu. Já nevím, jestli vůbec Trumpovi dochází, co jednotlivé skupiny židů ve Spojených státech sledují tím, když prosazují Jeruzalém jako hlavní město. Jedni chtějí, aby došlo k naplnění, řekněme, jejich domova, nebo definice jejich domova, a druzí zase chtějí, aby došlo k naplnění písma Talmudu. Přičemž výsledky, vektory, které z toho vedou, jsou naprosto diametrálně odlišné. Jedno vede k vytvoření pozemského království v daném místě a druhé k naprostému zničení a vytvoření království celosvětového. Ale to by bylo na velmi komplikovanou diskuzi a na vysvětlování jednotlivých tezí světového židovstva, sionistů a tak dále, tak dále. Na to dneska nemáme čas. Nicméně Donald Trump zkrátka musel udělat to, co udělal, protože potřebuje silné spojence a
nikdo než Židé ho nedokážou udržet v pozici amerického prezidenta. To je prostě zkrátka realita. Kdokoliv se odkloní od tohoto mocenského nastavení, tak se stane buď obětí krvežíznivých psů amerického kongresu, anebo zkrátka požádá o pomoc takzvaný vyvolený národ, když to je velmi, velmi, velmi takové zvláštní označení. Oni to o sobě říkají pořád, nicméně, když kontrolují FED, kontrolují ozbrojené síly, kontrolují zahraniční politiku, tak oni můžou říkat, my vlastně kontrolujeme úplně všechno. I vlastně v tom typickém, řekněme, rozkročení mezi New Yorkem a Londýnem v systému Nylon, kdy oni kontrolují celý západní trh, kompletně kapitálové trhy, všechno kontrolují. Židovský kongres napůl se sionisty, všechno napůl. Nicméně důležité je říct, že pokud by se to dávalo na nějaké misky vah, tak židovský kongres má největší moc v Rusku. Tam kontroluje 85% veškerého jejich samoděržaví. 85%. Dugin říkal 90%. Já s tím nesouhlasím, to mi připadá moc, ale židovský kongres má obrovskou silnou pozici v Rusku. Nikde jinde nemá tak silnou. Zbytek světa kontrolují sionisté. Evropskou unii, oni mají sídlo v Londýně samozřejmě, sionisté, Dům Rothschild, ale i jejich pozice je velmi silná ve Spojených státech. Velmi silná. Oni tam sice mají velké sídlo Ronald Lauder, americký židovský kongres, ale ve skutečnosti největší, řekněme, usazení židovského kongresu mají v Rusku, a to by bylo na další diskuzi. Proto je tak útočeno i na Rusko, proto je útočeno neustále na Vladimira Putina, protože tam je ten neustálý boj mezi sionisty a mezi národními kongresy židů. To je vlastně, když vlastně Spojené státy útočí na Vladimira Putina, ve skutečnosti sionisté útočí proti ruskému židovskému kongresu, proti lidem okolo Vladimira Putina a tak dále a tak dále. Vladimír Putin to dělá dobře, on ví, že musí balancovat na mnoha osách současně. A z těch možností, které se nabízejí teď momentálně v této chvíli, tak vybírá ta nejlepší řešení pro Rusko jednoznačně, ale i pro zbytek, řekněme, Evropy, světa, protože pokud by tam byl někdo jiný, kdokoliv jiný, tak by určitě volil jiné manévry, jiné věci, jiné záležitosti. Každopádně důležité bude, jakým způsobem bude nastavena Evropská unie, jakým způsobem se realizuje Evropská federace a jakým způsobem se bude ubírat posilování, mocenské posilování Číny. Protože Čína má obrovské ambice a bude muset dávat Rusko hodně velký pozor, aby se nedostalo do nějaké pozice, která bude víceméně nastavená tak, že by nakonec americký problém byl úplně tím posledním problémem pro vedení v Moskvě. Protože Čína může velmi brzo v blízké dohledné době představovat pro Rusko a pro Moskvu daleko větší problém než neustále oslabující Američané. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si také trochu to rozvedl. No, já bych si jenom dovolil prezentovat několik jmén v rámci, řekněme, sionistického působení po světě. A to je třeba ministr financí Steve Mnuchin, šéf Národní ekonomické rady Jerry Kahn, zvláštní zmocněnec pro mezinárodní vyjednávání Jason Greenblatt, hlavní politický poradce Stephen Miller, toho si tady jmenoval, a nebo poradce pro Blízký východ Jared Kushner, tito a dalších 6 vysoce postavených spolupracovníků amerického prezidenta Donalda Trumpa mají židovskou národnost a nebo vyznání. A pozor, na to upozornil židovský deník Jerusalem Post a učinil tak v článku z 27. ledna 2017, to je den, kdy se celosvětově připomíná jako Mezinárodní den památky obětí holokaustu.
Teď jenom taková řečnická otázka, co myslíš, že by se stalo, kdyby to též udělal český antisemita Adam B. Bartoš. Takže Jerusalem Post to může, Adam Bartoš evidentně vyzobávat židy nemůže. No, takhle. To je právě kvůli tomu, že ono to je velmi důležité upozornit, že Adam Bartoš je nastavený kriticky ve smyslu zpětně historicky je nastavený velmi kriticky proti působení židovstva v České republice. Jo? On má kvůli tomu dokonce i problémy. Myslím, že teď tam řeší nějaký problém kvůli nějakému obvinění z nějakého... No, 14. prosince zase, teďka bude soud. No. No, zase z nějakého vymyšleného, prostě vymysleli si na ní zase nějaké, že někdo něco někde řekl, něco špatného v rozporu s něčím, někde s nějakým paragrafem. Zkrátka jdou po něm. No, jenže tady je třeba si uvědomit jednu věc. Takhle by dopadl každý, kdo by neměl za sebou podporu velkých rodin. Velkých židovských rodin. A když se podíváte, jaké napojení má Donald Trump, kdo všechno podpořil z okruhu amerického židovstva, tak to jsou takové rodiny nebo takové zručné rodiny, že všichni stojí za ním a kdokoliv cokoliv napíše, tak zkrátka to je naprosto irrelevantní, protože když například Černoch řekne Černochovi, že je negr, tak je to korektní, je to normální. Mm-hmm. Ale když to řekne bílý o černém, no tak je to rasismus. Jasně, a stejně to zžijde. Jo? Takhle je to nastavený. Takže Adam Bartoš nemůže o někom říkat nebo nemůže někoho kritizovat, protože okamžitě po něm půjdou. Ale když to napíše Jerusalem Post, no tak to je to jako kdyby Černoch řekl Černochovi, hele, on je černej. Jo? To se bere úplně jinak, jsou ty konotace, že co je dovoleno, co není dovoleno. Co je dovoleno pánovi, není dovoleno k mánovi. Jo, takhle to funguje i tady v té politice a nějaké závěry z toho dělat, já myslím, že to není důležité. Nicméně, zkrátka, aby lidé viděli, jakým způsobem jsou jednotliví politici obklopeni, řekněme, těmito pány, ať už jsou to sionisté, nebo jsou to etničtí židé, tak zkrátka my musíme se na to dívat z té pozice, že oni zkrátka jsou v jiném světomocenském postavení. Oni byli vyvoleni. Oni jsou národem vyvoleným a oni mají v podstatě všechno dovoleno. A proč tomu tak je? No to by bylo úplně na jiný pořad. Hmm. To bychom se dostali historicky někam strašně daleko do období před Kristem. Historicky, aby jsme vysvětlovali ty soustažnosti, proč tomu tak je. Ale jenom se třeba podívejte, jakým způsobem je po druhé světové válce vyzdvihován holokaust a je naprosto zamlčováno na straně druhé, že daleko horší holokaust, který probíhal ve všech těch táborech v Osvětimi a v dalších a Terezíně a tohleto, že to byl holokaust, který byl nic ve srovnání s tím, co probíhalo po spuštění akce Barbarossa při dobývání Ruska německou armádou, německým Wehrmachtem a jednotkami SS, které šly přímo v druhém sledu za frontovou linií za Wehrmachtem. To bylo nic, co probíhalo v Evropě. Protože mluví se o vypálených Lidicích, Ležáky, další města ve Španělsku, to ještě protože Franco také vypaloval vesnice, generál Franco dělal to samé už ve 30. letech. Ale zkrátka o tomhle tom se mluví jako o něčem, co je historicky prostě dáno. Nicméně úplně se upozaďuje a zamlčuje, že Lidice na východní frontě každý den probíhaly desítky Lidic a desítky Ležáků ve stovkách a stovkách ruských vesnic, obcí a malých měst, které Wehrmacht vypaloval
a tankama rozbourával, protože určitě víte, že v Rusku ještě ve 40. letech a v té době byl venkov, ruský venkov velmi zaostalý, tam všechny stavby byly jenom dřevěné. Jo, dřevěné. To vidíte i dneska, když přijedete do nějakého takového, já nevím, v Rusku starobylého, já nevím, starobylé městečko nebo starší nějaká vesnice, tak tam máte ty malované domečky, dřevěné, roubované, je to velmi pěkné. Ale zkrátka všechno ze dřeva. Takže oni neměli problém to zapálit a rozjezdili to tankama. Proč to dělali? No, oni, když vtrhli do Ruska, Wehrmacht, tak oni ani ruští, však oni to říkali, ale němečtí vojáci vůbec nikdy v životě neviděli takové rozlehlé území, kde není vůbec nic. Jenom nekonečné pláně luk, maximálně obilí na Ukrajině, nekonečné dálavy od obzoru k obzoru. Mimochodem, kdo byl někdy v Rusku, nebo minimálně na Ukrajině, tak ví, o čem mluvím. To je někdy úplně až depresivní, když jste vlastně na té silnici, takhle tam jedete a jenom se zastavíte, anebo si řeknete, no kdyby třeba, já nevím, mi vypnulo auto, tak 300 kilometrů tady tím směrem nic, 300 kilometrů tamhle tím směrem nic, nic. Prostě jenom obrovská rovina. Takže oni, sem tam nějaký domeček, nějaká usedlost, tohleto, nějaká vesnice, úplně hozená, plácnutá do prostřed krajiny. A zkrátka oni nemohli, nebo Wehrmacht nemohl nechávat okupační jednotky v každé dobité vesnici, kde bylo, já nevím, 50 nebo 100 lidí. Jo, to oni nemohli. Protože by tam třeba vzniklo centrum odporu, takže když šla frontová linie v roce 41, když šla ta hlavní vlna německá, tak oni všechno spalovali, oni vyhlazovali vesnice jednu po druhé. 20 i 30 za den srovnali se zemí a vymazali z mapy. Takže takových událostí a postříleli obyvatelstvo. Místní, ruské, přímo na místě. A proč to dělali? No, protože nemohli nechávat okupační jednotky, protože tolik Němců v celém Wehrmachtu nebylo. Oni potřebovali vojáky v hlavní frontové linii. Oni nemohli oslabovat svoji údernou sílu tím, že budou vždycky 10-20 vojáků s jedním tankem a já nevím, s několika vozy nechávat za sebou, aby hlídali a okupovali vesnici, kde je 100 ruských obyvatel, kteří mají vidle. A to je všechno. Takže oni to takhle dělat nemohli. Takže zkrátka byli donuceni k těm krokům, které proběhly v Lidicích a v Ležákách, tak Wehrmacht tohle to dělal na běžícím páse od roku 41. Potom už ne. Po stažení vlastně vojsk od Moskvy, kdy byly vlastně přesunuté po neúspěšném vlastně obsazení Moskvy, nebo se nedostali vůbec ani do Moskvy, tak stáhly tanky a všechny bojové divize jdou na jih směrem ke Stalingradu. Ale takže potom už ne, potom už na to neměli čas, ale celý rok 41, celou tu vlastně linii až do prosince, tak v podstatě vyhlazovali ruské vesnice. Stovky a stovky vesnic. Zabíjeli jejich obyvatele. A o tomto se vůbec dneska nemluví. Nikdo o tom nemluví. Vůbec. Jakoby to neexistovalo. Jakoby byla, jakoby jediná tragédie by byly jenom Lidice a Ležáky. A tím by to haslo. Nikdo nemluví o těch ruských vesnicích, o stovkách a stovkách ruských vesnic. Nikdo o tom nemluví. No a ono je to stejné. Takže jako s holokaustem. Tohle je zkrátka, já tomu říkám, jakoby zapomínání historie nebo snaha o překreslování historie. Mimochodem, to je i ta kauza s tím Nikolajem, s tím Koljou Desjatničenkem, který vystoupil v Bundestagu a měl tam ten proslov o tom, že nedaleko Stalingradu v městě Kopějské, že jsou hroby německých vojáků a on je označil hroby nevinných lidí, kteří nechtěli válku. Jo, ta kauza potom, která vypukla kvůli tomu. Takže zkrátka
tohleto je snaha, i tady je snaha Německa, řekněme, lidí, kteří tady teď chtějí budovat novou Evropu, o přepisování historie, o přepisování úlohy Wehrmachtu na východní frontě, zjemňování obrysu Wehrmachtu, zjemňování činů Wehrmachtu, válečných zločinů, kterých se dopouštěli, jakoby gumování a retušování historie. A to je něco, čemu se musí prostě klást odpor. A vidíte to všude, vidíte to v médiích, vidíte to na všech těch mainstreamech různých Bakalů, jak pomalu označují osvobození republiky za okupaci ze strany sovětské armády v roce 45. Takže tohleto všechno je jakoby obrázek, který dává komplexní jakoby náhled do toho, jakým způsobem se mění celá Evropa, jak se mění náhled na historii skoro nedávnou. No ono, v podstatě, když se to hodí, tak straší Hitlerem, když se to zase hodí, tak zjemňují Wehrmacht, ale v podstatě to se jedná i o nadužívání toho fenoménu holokaustu, který můžeme pozorovat v mnoha médiích, kde se v podstatě má za to, že už bude 9 hodin, tak my budeme za chvilku dělat pauzu, já to jenom dokončím, kdy holokaust v podstatě je vykreslován jako jediné příkoří, které se dělo v rámci hromadného vraždění ve 20. století, ale fakticky jen ve 20. století bylo zavražděno více než 150 milionů lidí rukou státu. To byl takzvaný státní teror. V Rusku rudý teror 60 milionů. Hitlerův režim 22 milionů. Mao Tse-tung udává se 60 milionů venkovských rolníků. 300 tisíc civilistů v Guatemale. Přes 2 miliony lidí zavražděných vládou v Kambodži. To byl Pol Pot. 1 500 000 lidí zabitých v Turecku, 300 tisíc zabitých v Ugandě, 800 tisíc ubytok smrti mačetami v Rwandě a tak dále a tak dále. To byly holokausty, které se udály po celém světě a dnes se o tom vůbec nemluví, mluví se pouze o holokaustu, jako by to bylo jediné masové vraždění, které se událo ve 20. století. To je taky pozoruhodné a toho bychom si měli hodně všímat. No to není divu, protože všechna média vlastní Židé. Mluvíme tady o mainstreamových sdělovacích prostředcích, jako jsou televize, televizní kanály, kabelové kanály, satelitní televize, všechno vlastní skupiny jako Time Warner, židovská rodina, starobylá, z Holandska původem. To jsou, chápete, všechno, se podíváte na strukturu napojení, Time Warner kontroluje CNN, tohleto všechno, další skupiny, však oni kontrolují úplně všechno, všechna mainstreamová média, všechno oni mají nastavené tak, že kontrolují mediální prostor, aby posiloval jejich kauzu, to znamená židovskou otázku, oni, že byli ti, kteří trpěli holokaustem, aby ji neustále opakoval a tím, aby oni byli chráněni. Aby nikdo ani nemohl. Aby kdokoliv se jich dotkne, byl okamžitě obžalován a byl postaven před soud, jako Adam B. Bartoš. Ano, ano. Jenom se otře, jenom lehce se otře o řekněme, některé otázky židovstva. Jenom lehce se otře. A hned má soudní obvinění. A hned ho tahají po soudech. A hned ho předvolávají na policii a dělají mu dobovní prohlídky a sebrali mu všechny knihy mimochodem. Jo, ano, ano. Protože měl vydavatelství, tohleto všechno tomu sebrali. Prostě úplně jako likvidace člověka. Profesní, soukromá, osobní likvidace člověka. Jakmile se jich dotknete, a nemyslím fyzicky, jenom mediálně se jich dotknete, že je zkritizujete, že uděláte pár demonstrací, pár, já nevím, nějakých veřejných akcí, jako dělala Národní demokracie s panem Bartošem. No vidíte, a stačilo pár demonstrací tady, pár demonstrací tamhle a najednou problém. Najednou hned okamžitě obvinění a hned ho, pana Bartoše, hned ho jakoby presujou do kouta, aby se musel bránit, aby se nemohl hýbat. Jo, hned ho zaženou do kouta. No, to je likvidace člověka, no a jakkoliv bychom mu chtěli pomoct, tak zkrátka v této chvíli nebo v tomto nastavení nikdo není
sponzorovaný prostě nějakými obrovskými fondy a jakýmkoliv způsobem někdo někomu prostě pomáhá, tak všechno je to otázkou v podstatě přežití a přežívání a všichni vlastně se na to dívají takovým způsobem, že když dneska máte neziskový sektor, tak neziskový sektor, který by se měl starat o, řekněme, svobodu slova, neziskový sektor o, já nevím, humanitární záležitosti, o pomoc lidem, kteří jsou křivě obviněni nebo kteří jsou taháni z naprosto nesmyslných důvodů po soudech, aby jim pomohl. Nic takového není. Nebo možná je, ale nikdo si nevšímá těch hlavních velkých kauz, aby pomohl lidem, kteří potřebují pomoc. Jo? Ne. Neziskovky jsou dneska v České republice používány úplně k něčemu jinému. K prosazování určitých plánů, určitých tezí za cizí peníze, které proudí ze zahraničí do těchto neziskovek. A to je něco, to je chorobný proces. Naprosto chorobný proces, který, se kterým se musí něco dělat. A já opravdu doufám, že politici si konečně všimnou, že něco se děje. Že když George Soros přichází do České republiky, chce ovlivnit volby prezidenta, chce nasypat obrovské peníze všem kandidátům proti Miloši Zemanovi, takže se něco děje, že by někdo měl zasáhnout. A doufám, že to nevyšumí dostat cena, doufám, přesně, že přesně. Si někdo všimne toho, k čemu vlastně dochází nebo k čemu se schyluje, protože pokud tohle to někdo dovolí, pokud někdo si nechá rozvracet zemi skrze neziskový sektor a bude říkat, nic se neděje, jo, nic se neděje, že všechno je v pohodě, no tak potom taková země dopadne jako třeba Švédsko, které je zcela islamizované, nebo Francie, která má obrovské problémy. Protože tam všude ty procesy jsou jako přes kopírák. Tam také nejprve pomáhal neziskový sektor nasunovat migranty a loboval politiky, aby odsouhlasili zákony pro migranty. Takže je třeba si na to dávat pozor a politici musí převzít díl své odpovědnosti a začít konečně pracovat ve prospěch lidu České republiky. Přesně tak. Tak, my dáme pauzu, zhruba 4-5 minut, potom budou následovat telefony vás, posluchačů, budeme rádi, když nám zavoláte, když nám položíte dotaz. My jsme samozřejmě vynechali Jaromíra Štětinu, my jsme vynechali samozřejmě i ruskou olympiádu, tak snad se třeba na to někdo zeptá a my v omezené míře, samozřejmě v limitované, protože jsme limitovaný časem, tak odpovíme, ale budeme se teda těšit na vaše telefony a dáme pauzu. Tak, výborně, takže děkuji Vítkovi a panu VK a jdeme na to. A bude to delší 8 minutek. Já bych jen, Martine, můžu ještě? Jo, tak počkej. Ano. Já bych jenom doplnil, že aby nevznikl dojem, tak bych rád upravil věci na pravou míru, že nejsme naladěni nějak antižidovsky nebo antisemitsky a tak dále, ale prostě jinak chceme v podstatě kritizovat anebo informovat o věcích, které se dějí, ať na straně muslimů, ať na straně židů, ať na straně sionistů, prostě kohokoliv. Tak jenom aby nevznikal dojem, že jsme nějaký antisionisté nebo antižidé, nebo jak se tomu všemu bude říkat. Antisemité, ano. Ale pardon, já bych tady poznamenal, zkrátka tady to vidíme, že ano, máš tady trestný čin popírání holokaustu a nic jiného není, takže se nesmí popírat jenom něco, nesmí se vůbec o tom spekulovat, debatovat. A to je přece špatně, že ano. Takže je to o té diskuzi veřejné. Přesně, je to o debatě, přesně tak. Tak to jenom, abychom uvedli věci na pravou míru. Ano, já jsem tedy jenom prostředník a koukám, že tedy už samozřejmě dotazy chodí a samozřejmě zmíním ještě tedy základní příjem Kulturní impuls, ten film dokumentární ve slovenštině a také i v češtině, abyste se na to koukli na kanále YouTube. A vítám tedy už naše hosty, Vítka Jiráska, dobrý večer. Ahoj Martine, zdravím všechny. Po pauze a také šéfredaktora aeronetu.cz, pana VK, dobrý večer. Také dobrý večer. Tak, hele, pánové, ať se nám to nepoplete, dotazy už choděj, takže jich je kvantum. Určitě, já myslím, že tam máš, Martine, hodně psaných dotazů, ale ano, pokud bude samozřejmě někdo volat, tak ho budeme preferovat, ale zatím tedy rozjedeme ty psané dotazy asi, že? Možná bychom měli připomenout lidem, kam mají volat. Volat mohou na telefonní číslo 720 739 492,
najdou to na našich stránkách pod studiem Kadaň. Taktéž tam najdou tedy i e-mailovou adresu, která je studio.kadaň@gmail.com. A případně mohou napsat i na studio_kadaň_svcs na Skype, ale to tedy je napsat tak. To je za mě. Tak fajn, tak zatím nikdo nevolá, tak bychom mohli třeba vznést dotaz ohledně Dublinu 2, jestli jsou nějaké novinky ohledně tohoto systému, o kterém jsme informovali v některém z našich předchozích pořadů. 19. října byl jakýmsi výborem pro nevím co, těch výborů je strašné množství v Evropské unii, tak byl v podstatě schválen, teď se čeká na schválení jednotlivých členských států, nebo jak to vlastně je s tím Dublinem 2.0 VK? No, ten Dublin 2.0 de facto se čeká na to, až bude ustavená vláda tady v Německu, jako jo. Protože od toho se bude potom všechno odvíjet. Zkrátka, ten původní model byl nastavený takovým způsobem, že kvóty budou povinné a bude přerozdělování. Nicméně, pokud by byla realizována varianta Martina Schulze vznik Evropské federace, tak by do toho byl by do toho hozen granát způsobem, že by vlastně žádné kvóty ani nebyly realizovány. Zkrátka by to v rámci federalizovaného aktu nařídila budoucí vůdcovská, řekněme, skupina, nebo můžeme říct Evropská komise, nebo nejvyšší komitet Evropské unie by to nařídil a řekl by, do regionu Česko bude umístěno tolik a tolik běženců, do regionu Slovensko tolik a tolik, do regionu Polsko tolik a tolik. Takže nějaký ten Führer v Bruselu by řekl, nebo spíš v Berlíně, lepší říkat, by řekl, takhle to bude, tam a tam pošleme tolik a tolik běženců. Jo, takže otázkou je, jak dopadne ustavování tady vlády, koalice v Německu a od toho se bude všechno odvíjet, protože takhle, aby si to lidé uvědomili. Evropská unie je to je stroj, to je manipul na uchopení moci, na realizaci čtvrté německé velkoříše. To je celé. To je celý koncept Evropské unie. Pouze se to tak různě zamaskovává různými vzletnými frázemi. Takže jakým způsobem bude ustavená vláda v Německu? To je to důležité, co musí zajímat všechny občany Evropské unie. Podle toho se bude realizovat Dublin 2.0. Buď tou původní formou, teda nějakými kvótami, anebo dokonce direktivně v rámci Evropské federace, kdy už o tom ani dokonce nebudou rozhodovat národní parlamenty. Protože ten Dublin 2 je zatím dělaný tak, že by o tom měli rozhodnout národní parlamenty v rámci jakéhosi ratifikačního protokolu většinovým způsobem. Pokud by prošla Evropská federace, tak by tento ratifikační protokol spadl pod stůl. Protože ovšem by rozhodoval nějaký Führer, nějaký vůdce, který by byl usazený v Bruselu, nějaká skupina, nějaký komitet neomarxistů, který by řekl, region Česko dostane tolik, region Slovensko tolik a tak dále, a tak dále, a tak dále. Už nikde by se neříkalo republika, už nikde by se neříkalo stát, federace by byla jediným názvem celého celku. Vstoupím do toho, pánové, máme telefon, takže dobrý večer, svobodný vysílač. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, Trakunice. Já jsem jenom chtěla... Zkuste si, prosím, stlumit rádio, protože tam slyšet dvakrát, jestli byste byla tak hodná. Ano, ano, tak teď jsem už to stlumila. Tak, zdravíme do Trakunic, povídejte. Jenom jsem chtěla upozornit na knížku. Teďka v dědictví viděla jsem nějaké knížky a objevila jsem tam knížku Svět žaluje v Norimberku od doktora Rostislava Kocourka. No, můžu vám říct, že to je čtivá, působivá knížka a to je přesně jako kdyby na naší dobu. To, co Němci dělají dneska a to, co ta politika je dneska, to je přesně popsaný prostě i v této knížce. Já bych strašně ráda, a nejenom, jako já, vy tam máte možná taky veřejné čtení, kdyby tahle ta knížka se zveřejnila. Já jenom opravdu to čtu i v noci, prostě, ale tak je působivá.
Jenom bych... Ještě jednou ten název, jak se jmenovala ta knížka, prosím. Určitě. Svět žaluje v Norimberku, je to od doktora Rostislava Kocourka z roku 1946. Jarda Menzel by to možná mohl číst. Prosím? Možná náš Jarda Menzel, ten čte dost takovéto knížky, tak by to mohlo možná třeba... Já jenom, to mohli někam třeba to, ale upozorňuji na tuhle knížku a můžu opravdu říct, no to je knížka, jako když je to o naší době. Tam je právě o Německu, jaký způsoby používali, co vlastně co v politice, ty intriky, jak propaganda, to, co prostě falešně slibovali, pak to stejně nedodrželi, protože jim to bylo, pak se tomu smáli. No opravdu, jako i o Rusku, jak prostě, že záměrem bylo napadnout Rusko, všechno, co dělali, bylo jenom záměrem napadnout Rusko. A jak propaganda byla jenom kvůli tomu, jak Rusové jsou špatní a jak je ohrožujou a že ohrožujou světové míry. Už tenkrát to bylo takhle tam staný. Jenom na tohle jsem chtěla upozornit a nebudu dál zdržovat, nemám žádné otázky, poslouchám dál a děkuju moc, děkuju, že jsem mohla takhle do toho vstoupit. Díky, nashledanou. Děkujeme, zdravíme do Strakonic. VK, co říkáš na ty paralely, že v podstatě se nic nemění na té propagandě a že všechno běží jako přes kopírák? No, mě to nepřekvapuje, já s tím souhlasím. Bohužel se tím jenom potvrzuje to, že kdo se nepoučí vlastní minulosti, je odsouzen si minulost zopakovat. To je ten problém, protože však dneska, když se podíváte, kdo vyhrává volby, když se podíváte, kdo se dostává do parlamentu, když slyšíte narrativ mainstreamu, který přepisuje historii, který opět znovu útočí na Rusko, všechno, co se děje dnes v Evropě, je soustředěným útokem na Rusko. To se pouze opakuje historie. Tak, máme další telefon. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, u telefonu Petr Luft. Ano. Dobrý večer, Petře, zdravím vás. Můžu mluvit? Už? Ano, ano. Ano, povídejte. Já bych se ještě chtěl vrátit k tomu holokaustu. Tak bezesporu samozřejmě všichni souhlasíme s tím, že ten holokaust byla hrozná tragédie, kdy byly vyvražděny miliony Židů, a nejenom Židů samozřejmě. A teď se jaksi stále jenom zdůrazňují Židé. Ale já sám musím říct, že to bylo hrozná tragédie, protože bylo zabito, upíráno miliony Židů, teda když budu mluvit o Židech, a byly to mnozdy, většinou bych řekl, chudí lidé. A to byl ten jejich problém. Protože bohatí zmizeli do Ameriky nebo do Anglie. Těsně předtím, než jsem líbil. A teď se zeptáme, a kdo to vlastně udělal? Udělal to hitlerovský nacistický Německo, že jo? A další otázka je, kdo dostal Hitlera k moci? A tato otázka vyvozuje další otázky, které jsou velice závažné. Dál už nebudu říkat nic. Jestli byste to mohli nějak okomentovat, to je všechno, co jsem chtěl říct. Takže no, děkuju na odpověď a mějte se hezky. Díky, nashledanou. Dobré otázky, mějte se hezky. No, no, já jsem o tom dokonce napsal článek už asi před 3/4 rokem. Samozřejmě však víme, že mezi Židy s velkým Ž a Židy s malým Ž, to znamená Židé s velkým Ž, jsou etničtí Židé, to jsou ti, kteří umírali v koncentračních táborech, a Židy s malým Ž, takzvanými Chazary, ti, kteří přijali víru v rámci systému světové moci, ti pomáhali Adolfu Hitlerovi své soukmenovce plynovat v plynových komorách. Americká společnost DuPont, napojená na IG Farben, přes švédskou pobočku odebírala produkci IG Farben do Spojených států po celou dobu druhé světové války. Přes, teda ne švýcarskou, ale přes švédskou pobočku společnosti DuPont. Takže na jedné straně se vedla válka mezi nacistickým Německem a řekněme západními spojenci a Spojenými státy v čele, a na straně druhé německý režim čile obchodoval s americkými firmami. Ovšem, pokud mluvíme o amerických firmách, tak se jednalo o firmy v sionistickém držení, společnosti DuPont, společnosti Honeywell a další.
Takže, no víte, ale tohle to všechno je dneska utajováno, zamlčováno. My o tom pochopitelně víme, ale pokud se mluví o holokaustu, tak to není o tom, že by někdo zpochybňoval holokaust. To je o tom, že je třeba dobré začít mluvit o tom, kdo všechno pomáhal Adolfu Hitlerovi k nástupu k moci, jací průmyslníci, jaký americký kapitál. Bez pochyby nikdo se asi nediví tomu, že společnost Krupp, která si ještě v roce 1940, no, na začátku roku 1940 podávala ruce s židovskými bankéři, londýnskými bankéři domu Rothschild. Takže každý se na to může dívat, jak chce, ale nicméně my víme své a kdokoliv se chce o tady ty témata zajímat, tak určitě si najde na internetu spoustu a spoustu necenzurovaných informací. Máme další telefon, to se ani nedostane. Dobrý večer na psané dotazy. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, Jirka Sedlčansko. Já jsem se chtěl zeptat jenom, jestli to máte nějak tematicky, jestli se musí tady k tomu tématu, nebo jestli můžu to načít úplně odinut. Můžete cokoliv. Jo, tak super. V pohodě. Super. Tak povídejte, jste ve vysílání. A nějaký dotaz je? No, dobrý večer a vás všichni zdravím. Jirka od Sedlčansko. Já jsem se chtěl zeptat, jestli byste nemohli něco říct k tomu moderní technologie, že jo, tak všechny jsou už, který ani neznáme, že jo, tak ty, který jsou dopředu 50 let a tak dále, ale holografický, že jo, tak všichni jsme viděli dvojčata, že jo, ty letadla, že jo, tak to byl hologram, že jo. A jako viděl jsem letadla, který rozprašují chemtrails, ale byl to hologram. A nejde mi do hlavy, jak může teda ten hologram pouštět opravdu ty reální prostě, že jo, ty aerosoly. A ještě, to je první otázka, druhá otázka by byla ještě, jestli je vůbec ještě možný, že by se stal aktuální útok, holografický útok mimozemšťanů na země kouli, že jo, jako falešná vlajka. Tak dobře, vám děkuji. Děkuji vám za otázky. No, já děkuji za dotaz, ale já se musím omluvit, ale v tomhle tom já se neorientuju. Já se nevěnuju otázkám UFO a nevěnuju se ani otázkám holografických, jsem dobře rozuměl, holografických systémů. Co se týče chemtrails, tak to nejsou holografy, nebo minimálně nevím, z jakého důvodu by to musely být holografy. To jsou normální příměsy, které se dávají jak do paliv, tak i přímo disperzní náplně, které se rozprašují na, nebo v rámci takzvaného globálního zatemňování před, nebo jakási ochrana před tvrdým radiačním zářením z kosmu, respektive vyzařování ze slunce. Nevím, proč by to muselo být holografické, nebo co by to mělo, proč by to muselo být holografické, nevím. Tady tu teorii já ani vůbec nesleduju, pokud je to nějaká nová teorie, nevím, ale opravdu tomu se nemůžu se k tomu vyjádřit. Tak pokud nemáme telefon, já bych hrozně rád načal ještě věci ohledně olympijských her v Jižní Koreji, kde bylo Rusko zakázáno v podstatě jenom solo, sportovci tam mohou sportovat bez ruské hymny a bez nějakého označení v rámci Ruska, mám takový dojem, ale chtěl bych se vrátit jenom k věci, která se příliš ne, o které se příliš nemluví, řekl bych to takto. Aha. No. Ale nebudeme o tom mluvit, protože máme telefon. Tak, Pepa volá z Pardubic. Dobrý večer, Pepo. Halo, můžu hned? No hned můžeš, no, to hned, asi píš. Zdravím, Pepo. Tak, já vás zdravím. Když jste mluvili o těch Američanech a druhé světové válce, byste tam taky mohli, nebo si vzpomenout na Prescotta Bushe, tátu a dědu amerického prezidenta. Jak se podívali na válce, jo? A že mu to bylo zakázané až zákonem vlastně, jo? Ještě vlastně celou dobu. A teďka k tomu, co volal ten kolega přede mnou, jestli on něco nemyslel v tom, protože Peter z Austrálie, že jo, ten mluví o tom, že ty letadla, který pouštějí chemtrails, že dokážou se zneviditelnit. Že mají nějakou a že si, protože tam volili nějaký lidi do vysílání, že se třeba na to letadlo dívali, když pouštělo
a že najednou to letadlo zmizelo. Že tam zůstaly jenom čáry a letadlo zmizelo. A on na to tvrdil, já nevím, že jo, já tak vůbec v tom nevyznám, ale on tvrdil, že prostě existují technologie, že to letadlo prostě může zmizet z vidění, no, jako, tak. Díky za dotaz. No, a ještě dotaz tadyhle. Co říká třeba pan VK na to, že článek o Sýrii a nebezpečným střetu vlastně Izraele ze Sýrii, tak takový krásný článek měl před 3,5 rokama nějaký pan VK na Elrenetu o tomhle tom, co se teďka začíná dít. Rozumíte mě? No, že je předímal, VK předímal. Aeronet, jo, tak tam vlastně je, to si dělám srandu, jak dopředu o tom mluvil, ten článek se nějak jmenuje, vlastně popisuje vlastně pomalu to, co se teďka začíná dít, že by mohlo dojít k válce Izraele se zbytkem vlastně Blízkého východu, jako jo. A to je článek z roku 2014. A jestli pan VK si pamatuje na to, že to psal ještě vůbec. Já si na to pamatuju, já vím no. Asi na který článek asi narážíte, no, pamatuju se. To by bylo tak asi všechno dneska. Dobro, děkujeme. Tak jo, díky Pepo, mějte se hezky. Tak, čím začneme, to by si vybral VK z těch dotazů? No, tak co se týče toho zneviditelňování, nějaký ty kamufláže, odrážení světla, tak aby se objekt zneviditelnil. Všechno je možné. Dneska jsou technologie, které se, řekněme, v pilotních projektech zkouší, takže možné je úplně všechno. Tak hluboce do toho nevidíme. Nicméně tohle to jako je obor, který jde opravdu mimo mě, protože já se zabývám trochu jinými věcmi, než jsou právě chemtrails, jako jo, a jejich rozprašování a disperze. To musíte se obrátit na lidi, kteří se přímo chemtrails jako věnují profesionálně, jsou do toho hluboce, řekněme, zapojení do průzkumu, do analýz, a tohle to opravdu není můj obor, takže se omlouvám, ale nechci se vyjadřovat k něčemu, do čeho opravdu nedělám. Máme tady další telefon. Ano. Dobrý večer, Česmíre. No ahoj, konečně se dostanu. Ještě tady. Dostaneš, tak šup. Dobrý. Tak prosím tě, k tomu Jeruzalému. Já nevím, co to je za právo, že vlastně Spojené státy tohle mohli říct. Proč teda Liga arabská teda neřekne ano, Jeruzalém, a proč to nevyhlásí, že Jeruzalém je hlavní město třeba, já vím, těch, jo, nějakého jiného státu. Jo? To je ta moje první otázka. Druhá je otázka statistiky. Tady se furt mluví o Židech, ale tyhle, rozumíš mi, to byli přece Poláci, co jich bylo nejvíc, ne? Protože kdybychom teda brali, tak byl holokaust i na Slovany. Jo? Tak rozumíš, tak ve statistiky nám to tady to neuvádějí a je vidět, že to je vlastně všechno udělané podvodně. Jo? To by bylo tohleto druhý normálně. Jo? Jinak teda zdravím tě, Martine, teď jsem to na to zapomněl. Zdravím i Vítka a zdravím i Vaška. Jo? A je to. Děkujeme. Já to tam chci jenom Vítku říct, že pan Vašek, rozumíš, na tom Google a dalším to fakt dal pryč. Takže když tady byla ta, jo, jak se říká, debata, kdo to je a tohleto, tak jsem rád, že to je pryč a můžu prozradit, že to je vaše Kučera, i když je to jako v Americe se tam je jako jo, Václav Kučera, jo? Takže lidi až o to už vědějí a nemusí se o to zajímat, takže on se nemusí teď skrývat a je to hotový, ne? Tak. Je to pravda, on má falešný pas, jak verete do té Ameriky, tak má dokonce Kutschera, jo? Jo, ano, přesně, tam je to trošku ta němčina, tohle to správně, takže já nevím, proč je to lidi zajímá, ať jsou rádi lidi, že takový člověk existuje a má takovýhle, rozumíte, znalosti, který nám vlastně tady přidává. Jo, jo, zdravíme Česmíra, mějte se hezky. Díky. Jo, tak jo, ahoj. Tak VK, kde berou Spojené státy to privilegium, že oni si mohou určit, co bude hlavním městem Jeruzaléma, v podstatě Izraele tedy?
No, protože větší klacek rozhoduje a větší klacek vládne. To je jednoduché. To, když si Česká republika řekne, no, tak já nevím, něco řekneme, něco vyhlásíme do světa a něco tím změníme, no tak se všichni České republice vysmějou, protože nemá naprosto žádný světový vliv, naprosto na nic, na cokoliv nemá. Když řeknou Spojené státy, že vyhlašují nějaké město za hlavní město nějakého státu, tak to má zkrátka vliv, protože světová moc Spojených států, i když oslabuje, tak je stále ještě značná, je obrovská, je mohutná a opírá se o americké zbraně a americký vojensko-průmyslový komplex. Protože kdo by se třeba tomu postavil, tak toho Američané umlátí k demokracii. Jo, jak mají jejich práci napsaný na přilbách, umlátíme vás k demokracii. Takže zhruba takhle asi funguje světová moc. Tak, teď jsme měli telefon, tak já zkusím zavolat zpátky. A tak uvidíme, jestli zavolají oni zpátky, mrkneme se tedy na dotazy, hele, už je to tady. Svobodný vysílač, dobrý večer. Ano, teď jste ve vysílání. Ale Martine, jo. Ano. Přeji dobrý večer, co se týká té neviditelnosti, bych vám rád řekl jednu věc. Minulý rok, byl to srpen nebo září, se tady provádělo pod Brnem vojenské cvičení, byli jsme zapojení policajti a tak dále. A pod Brnem je vesnice Medlov. A byli jsme tam vlastně ze psem. No a na poli jsme pozorovali objekt, který evidentně se skrýval před vojenským vrtulníkem MiG, který ho zřejmě pronásledoval. A věřit to viděli na obloze, pak jsme ho zřejmě vlastně na poli. Jednalo se o rovnostranný nebo rovnoramený trojúhelník o velikosti základny asi 25 metrů, a který se vznesl a po 5-10 sekundách zmizel ve stylu predátora, jako by se změnil v džungli a úplně zmizel. Mm-hmm. Takže vlastně, co se týká vlastně tady toho zneviditelnění, tak tohle se opravdu existuje. Co to bylo jako za objekt, jako nevím, podle potom konverzace s policajtama, to se na tom podíleli vlastně, tak teda jako jsme to zamlčovali a že se tady zeptají jako tu vrtulníku a je, jako, co to bylo, nevím. Tak to je jenom, co se týká té neviditelnosti, že to opravdu existuje a pravděpodobně to má. Děkujeme, oni to možná má nějaký radar, který to nasvítí, ale to je zajímavé, no. On tam se jako evidentně jednalo o to, že vlastně nejdy jsem to pozoroval na obloze s manželkou a moc jsme to nevěděli pozornost, že vzdálenost mohla být, já nevím, 2 kilometry a původně jsme si mysleli, jestli jedná o drak. Ale potom tam vlastně kroužilo vrtulník tam a vlastně hledal tohle ten objekt zřejmě, protože ten objekt se pravděpodobně tady schovával za mokrýma stromama, který tvoří takový ohobí vlastně řeky Jihlavy. Tak to je všechno, co jsem chtěl říct, ta neviditelnosti. Mějte se hezky, je dobrou. Děkujeme moc za volání. No, to by mohlo být RCB, že ano. To je vždycky nejlepší, takové to pozorování od lidí, kteří nejsou v podstatě ničím intoxikováni žádnými informacemi z médií. Máme vlastně z první ruky, že jo? Vždycky, když se tady to něco děje, tak já jenom říkám, dneska tolik lidí, já ani nevím, jestli je to jenom můj dojem, nebo se mýlím, nebo to je, já nevím, něco zvláštního, ale prostě dneska mají všichni telefon. A ne telefon jako telefon z roku cvaj, ale opravdu všichni mají dneska telefon, kde mají kamery z 12, 15, 18, dokonce už s 20 megapixelovými objektivy dokážou natáčet HD, dokonce 4K video, jo, to nejvyšší, v nejvyšším rozlišení. A proč někdo nevytáhne ten telefon a nenatočí to? No jasně. Jo, jo, protože to by byla bomba. Tohle to natočit, zkrátka, bylo by to úplně skvělé, ale jako, pokud se jedná o trojúhelníky, tak trojúhelníky nebo trojúhelníkové objekty, pokud jsou teda černé barvy a tohle to mají tady tu zakrývací techniku, tak to ano, to vím, o co se jedná. To už ano, to je o to. Ale pozor, to není UFO. To je trošku není starší UFO. Už technologie TR-3B, ať se na to lidi kouknou, Black Manta, těch videí moc. Arpa, a jsou všude v Evropě nad Dánskem. Tak Petra nám volá, to je smršť,
Jsem zvědavý, jak to stihneme. Dobrý večer, Petro, musíš nechat pana VK nejdřív domluvit, pak můžeš volat. Ale on někdo předběhne zase. Dobře. Tak já počkám. Fajn, musíš mi vysílat. Můžeš. Už můžu. Ano. Tak já vás zdravím všechny. Ahojky, ahoj, Peťa. Já mám na pana VK super otázku ohledně toho sharingu, když to je teda z toho islámského světa, jestli se budou sharovat i manželky. To tady taky rozvíjeli právě. Share sharia. Vás to taky napadlo. No, sharování manželek. No, to je sharování kuchařek, to by bylo dobrý. Jo. Ale ne, tak však víme, že v islámu je uzákoněná nebo je povolená bigamie, nebo no právě, nevím, jak se řekne multigamie. Poligamie. Jak dvě bigamie, by bylo dvě, ne? Dvě by. No, poligamie. Poligamie. No, asi multi, nebo omnigamie, nebo já nevím, jak opravdu to by se řeklo. Nicméně, jako oni to tam mají prostě povolený, že můžou mít, já nevím, kolik manželek, ale tam nejde o sharing. Jako žádný Arab nedovolí sharování vlastních manželek. I kdyby jich měl 250, tak nikdo mu na ně nesmí sáhnout. Takže tohle to ne, to je to šérování, to sdílení se týká zdrojů, zdrojových sdílení, jo, prostředků, nástrojů, financí, sociálních dávek, prostoru bydlení, dopravy a tak dále, tam je takhle myšleno, jako jo, určitě ne, jako sdílení nějakých lidí, nevím, to už asi ne. Okay, no, já myslím, že si šerovali naše ženy v Kolíně nad Rýnem v Silvestru 2015/16. Takže to je na margo toho. Ale Petě, máš ještě nějaký další dotaz? Ještě mám je trošku normálnější dotaz. Ohledně toho nepodmíněného příjmu. Proč teda ty prachy nenatisknou ty papírky? Když jich mají tak málo, ty všechny lidi. No, peníze. Takhle, co se týče tisknutí papíru nebo tisknutí peněz, tak to je jenom zlomek skutečných peněz, které jsou už uvolněné v oběhu. Většina dneska finančních prostředků je pouze generována v počítačích jako záznamy, jako účetní záznamy na bázi dluhového systému má dát i dál, jako v účetnictví. To znamená, všechna čísla jsou přítomná jako dluhové anebo pohledávkové položky. Vůbec se nejedná o to, kolik je fyzicky těch natisknutých papírků v oběhu. Protože pokud se například hovoří o tom nepodmíněném příjmu, tak ten by byl vyplácen bezhotovostně zase na účet, elektronicky. Jo? Takže jenom vytvoření jedniček a nul v počítačích. A to, že si potom jdete do toho bankomatu třeba vytáhnout na tu kartu třeba, já nevím, pár stovek nebo tisícovku, tak to je už něco jiného. To je ta disponibilita v rámci cash. A ta nehraje naprosto žádnou roli. To je papír. To je kus papíru. Ta nehraje roli. Jo? To, co je důležité, to jsou ty vytvořené jedničky a nuly v počítačových systémech, v oné pomyslné účetní knize nebo v tom systému má dát i dál, to znamená dluhový a pohledávkový systém. Jo? Ten rozhoduje, ten je ten klíčový. Takže oni můžou vzít zdroje, to znamená vezmou zdroje například produktu, například chleba, máslo, to všechno se musí vyrobit, to jsou reálné zdroje v rámci takzvané fyzikální ekonomie nebo fyzické ekonomie. Máslo se nedá natisknout na tiskárně. Jo, to je nesmysl, to musí někdo vyrobit. A tomu člověku, který vyrábí ten fyzický produkt v té fyzické ekonomice, musíte zaplatit nějakým prostředkem a je jedno, jestli mu platíte elektronicky v podobě, já nevím, bankovního účtu, že tam napíšete jedničky a nuly, anebo jestli mu zaplatíte nějakým papírem, protože to je pouze prostředek, zprostředkování nějaké hodnoty nebo vyčíslení nějaké hodnoty něčeho. Jo, to vůbec nehraje roli. Ten minimální nebo nepodmíněný příjem je založený právě na tom, že zdroje budou přerozdělovány, nikoli v prostředky směny. Papír, bankovka je prostředkem směny. Jo, ten nehraje vůbec žádnou roli.
No a k tomu ještě, pardon, díky moc, a k tomu ještě s tím souvisí asi to, co jste nějak nedořekl, nebo jestli jste to říkal vy nebo někdo jiný, aby právě nás měli pod kontrolou, i ty bezdomovce, tak proto to chtějí udělat, ne, o to jde, až nás budou očipovávat, tak aby všechny našli. Jako dovětek tady toho celého nepodmíněného je mi úplně jedno, co se s váma stane. Pokud se z vás stane bezdomovkyně, jim je úplně jedno. Oni se bojí něčeho jiného. Ale aby nás měli pod kontrolou jako lidi všechny. Jako ovečky, aby nás měli pod kontrolou, až nás budou chtít očipovat, tak aby... O to, aby nedošlo k povstání a k revoluci. O to jim jde. No, aby měli všichni něco do huby. Jenom aby už udrželi člověka při životě. Jim nejde o to, jestli máte něco do úst, nebo nemáte něco do úst. Jim jde o to, abyste se v rámci obrovských davů nezaměstnaných a bezprizorních lidí nesrotili do obrovského davu a nesvrhli z té vládu. Proto oni chtějí všechny lidi takzvaně zajistit sociální síti v rámci nepodmíněného příjmu, aby nedošlo k revoluci a k další bolševické revoluci bezmajetných a bezprizorních bezemků. Jo, protože to byl důvod vlastně vypuknutí bolševické revoluce 1917 v Rusku. Takže když dojde k rozvrácení sociálního systému, tak vypukne revoluce, vypukne státní převrat. Bohatí jsou zlikvidováni, carská rodina byla povražděna, byla pozabíjena. Toho oni už se podruhé nikdy nechtějí dožít, takovýchto procesů. Proto lidem chtějí něco pustit, něco ze světových zdrojů, aby přežili, aby se nezbouřili, a tomu říkají nepodmíněný příjem. Jo, tak fajn. OK, díky, nebudu rušit. Děkuju moc, díky. Lukyťo, nerušíš, ale měj se krásně. Ahoj, tvůj papa. Ahoj. Tak, děkujeme. Uvidíme, jestli něco stihneme. Tak, telefon máme, nemáme? Zatím mi tady jenom SMSky, jo? Tak pozor. Zatím ne, tak já bych jenom s dovolením opravdu chtěl dobrat dneska ty hackery v podstatě ohledně olympijských her. Protože skupina hackerů, Fancy Bears se jmenují, zveřejnila údaje ze záznamů o udělených výjimkách pro terapeutické využití zakázaných látek a pohrozila, že zveřejnění nebo zveřejní další informace. Tady jde o sestry Williamsovy, týká se to tady brazilských her v Rio de Janeiro, což bylo minulý rok, jo, olympijské hry. No a tady se jedná o sestry Williamsovy, gymnastku Simone Viles a basketbalistu Ellen Del Doan. A podle Travise Tigarta, což je šéf americké dopingové agentury, umožnila světová antidopingová agentura těmto sportovkyním brát zakázané látky k léčebným účelům. Takže Simone Biles a Ellen Demdon měly v roce 2016 pozitivní testy na doping, ale nebyly diskvalifikovány v Brazílii a získaly dokonce zlaté medaile v Riu. Jo? A k tomu se ještě vyjádřil jeden odborník na doping, který pronesl něco v tom smyslu, že ten seznam látek je velmi neobvyklý pro sport. Jde o drogy, které se podávají ležícím pacientům ve finálním stádiu. A přesto tyto sportovkyně nebyly diskvalifikovány v Riu a získaly zlatou medaili. No a samozřejmě se nechal slyšet generální ředitel Světové antidopingové agentury Olivier Nigley. No a ten zase řekl, že útok ruských hackerů Fancy Bears na stránky té Světové antidopingové agentury ohrožuje snahu mezinárodního společenství k obnovení důvěry v Rusko a tak dále. Takže to může být do určité míry odveta nebo msta Světové antidopingové agentury v rámci nevpuštění Ruska do současných olympijských her v Soulu, nebo jak bys to četl, VK? Hraje tam roli pouze politika, nebo tam může hrát roli i tohle? Tam je problém vůbec, řekněme, v tom systémové obsazení té světové antidopingové organizace WADA. Ta je plně kontrolována Američany. Jo, to je nástroj, bojový nástroj proti Rusku k jeho zatlačení a k jeho, řekněme, diskreditaci. A pokud se řekne antidopingová světová federace nebo antidopingová komise, ta světová WADA, to jsou Američané, to jsou americké elity, to je politický nástroj. Takže to není světový, to je americký. Pokud mluvíš o těch látkách,
jsou takzvané paliativní léky na terminální stav, na tišení bolesti. Ano, používají se. To je otázka i biatlonistek. I české biatlonistky také používaly taky paliativní léky. To je informace, kterou máme. Nevím, jestli přímo slečna Koukalová, jestli také používala paliativní, teď nevím, jak se jmenuje ten lék, teď se nevzpomenu na to, začíná ter. No, nevzpomenu se. Zkrátka, ale oni mají povolení, oni ho použijou, protože jim to povolí, zkrátka VADA jim to povolí, že můžou. Ale další telefon. Zkrátka ruským sportovkyním, v ruským sportovcům zkrátka nepovolí, tam zkrátka přesto nejede vlák a z toho se to potom odvozuje všechno. Jasně, jasně. Tak jdeme na to, další moment, musím zapnout. Dobrý večer, svobodný vysílač. Halo, halo. Dobrý večer. Ano. Halo, slyšíme? Ano, můžete, slyšíme se všichni. Dobrý večer, zdravím všechny pány i pana Veka. Mám takový jednoduchou otázku. Mě napadlo, když Trump vyhlásil, řekněme, ten Izrael a tak dále, ohledně to je rozumět, jestli třeba není tím, že vyšetřovatelé v USA chtějí, řekněme, údaje od bank, Deutsche Bank a možná jiný bank, řekněme, informace o jeho účtu a tak dále. Jestli třeba to nemůže být taková, řekněme, snaha to zajistit těch, řekněme, židovských nahoře, prostě těch moci pánů, aby ho, řekněme, přikryli a nebo, řekněme, poslali údaje, které vlastně proti němu nebudou mít. Jenom takhle si může pan Věka vyjádřit, jestli to... No, tohleto, ty útoky proti Trumpovi jsou víceméně namířené nejenom proti Trumpovi, ale i proti Německu. Určitě víte, že Volkswagen dostal obrovskou pokutu ve Spojených státech. Stejně tak Deutsche Bank dostala obrovskou pokutu už před několika lety za systémy a za spekulace s kurzovním nebo s kurzem Libor. Jsou ty swapové kurzy. Tam byla obrovská pokuta. Teď je tam další pokuta, že Deutsche Bank jakoby dobře neprověřovala ruský kapitál. Jo, a protože Deutsche Bank se podepsala pod německo-americkou smlouvu FATCA, to jistě víte, FATCA platí i v České republice, když si v České republice jdete otevřít účet, tak musíte podepsat americký dokument FATCA. FATCA. To je odhalení vašich příjmů americkému daňovému úřadu. To jistě víte. Já no, víte, ale ne, No, FATCA. Mm-hmm. Takže všechny země, které se Spojenými státy to podepsaly, tak musí prověřovat veškeré příjmy, které přicházejí z Ruské federace. No a Deutsche Bank prý neprověřovala ruský kapitál, neboť přijímala peníze, které pochází od ruských oligarchů, od některých ruských činovníků a politiků, kteří jsou na americkém sankčním seznamu. A protože Deutsche Bank neodmítla Rusům ty peníze přijmout v Německu, tak z toho důvodu jakože dostane prostě Deutsche Bank pokutu. Takže tohleto je útok nejenom na Donalda Trumpa, který mimochodem pochází tady odsud z Německa, jako historicky, jo, jeho rodina, Trump. No, takže to je všechno se vším souvisí. Jo, olympiáda proti Rusům, ban na ruský tým, teď útoky na Trumpa, na německou Deutsche Bank, to je všechno v jednom, to je boj amerických neokonů o udržení moci v Evropě a udržení moci a přítomnosti své moci v Evropě a o umenšení vlivu Ruské federace. Zkrátka, aby bylo zabráněno spojení Berlína a Moskvy do systému kooperace. Tomu Američané se snaží za každou cenu z různých směrů, sportovních, bankovních, ekonomických, sankčních, zkrátka jednoduše zabránit. Tak fajn. Volající vypadl? Ještě můžu otázku poslední. Pardon? Ano, dobře. Ano, můžete. Jestli pan VK ví, že vlastně Pentagon, nebo přímo USA, nebo Pentagon zadal zakázku na to, aby se vlastně, myslím, že to bylo do roku 2022, aby se udělal prototyp robota, policajta, který by měl v budoucnu nahradit lidské policajty, jako lidské prostě, no, lidi, práci.
prototyp do roku 2002, myslím, že ta zakázka, nebo jestli ví o tom, o takových těch zakázkách, oficiální zakázky, aby firmy představili prototyp policisty a i vojáka, vlastně budoucnu vojáka a robota. Děkuji a končím. Děkujeme, dovidé. Mějte se hezky. Ano, ano. Naschle. Ano, to zajišťuje, tohleto vím, o tady tom vím, to zajišťuje ta americká agentura speciálního vývoje a výzkumu pro armádu DARPA. Agentura DARPA vyvíjí kybernetického vojáka pro nasazení v boji. Ano, o tom vím. To je to. A to už je další projekt, ten trvá už asi 11 let, už velmi dlouho a měl tam nějaké problémy s financováním a teď tam nalili další nové peníze, takže se to prý urychluje. Ano, ano, však i Rusko také vyvíjí kybernetické bojové systémy řízené umělou inteligencí, takže to je v souladu se vším, jak vlastně bude nasunována ona zmíněná čtvrtá průmyslová revoluce, která bude na kybernetických systémech úplně a zcela založena. Tak, uvidíme, jestli bude ještě další telefon. No, uvidíme, mohu přičíst SMSky, ty brzy, těch tady je. Takže to musíme pro napříště nějak vymyslet s těma SMS-kama a telefonama, aby se nám to tam vešlo vůbec do pořadu, protože takhle to nejde. Nestíháme e-maily, nestíháme SMS-ky. Takže budeme upřednostňovat lidi, kteří volají, ale samozřejmě ty zbraňové systémy ruská. Ano, tak máme tady poslední telefon. Dobrý večer, Čestmíre, opětovně. No já už netrapte. Každý dostane jenom jeden telefon. Dneska už netrapte kluci toho Vaška, protože 3 hodiny normálně takhle mluvit, to je hrozný. Já bych jenom, já si připravím otázky, protože to by byly až na příště teda. Já mu taky pošlu, protože jsem to slíbil, Vítek mi taky řekl, že to tam mám napsat, že jo, pak mu normálně to, když jsem neměl jeho email. A tady pak bych chtěl něco kolem toho. Rozumíš mi, jak je ten Bitcoin, tak nevím, asi bychom měli udělat taky těžební, aby nám revalvovala koruna těžební stroje na koruny český, co? Protože já, ty ví, Martine, víš, co jsem s tebou mluvil, že když tady bylo do roku 2016 vydáno a vyraženo v kolovkách a papírovkách 500 miliard korun, tak bych vlastně udělal takový audit, jak jsem ti říkal, kdo nemá ty peníze, rozumíš mi, no tak padněte, protože tam to jsou všechno počítačové. No tak jestliže to teda bude vytvořit počítačově, tak uděláme i těžební stroje na korunu českou. To je tak všechno a už ho netýrejte. Tak zdravím Vítku, zdravím pana Vaška, zdravím tebe Martina. Ahoj. Mějte se Čestmíre, taky zase. Tak pánové, čas se nám nachýlil, jak říkal Čestmír, ano, 3 hodiny jsme vyčerpali teď už do sitosti, další studio už je nachystáno, takže já to nechám na Vítkovi a ano, na VK, ať se pomalu rozloučí. Budeme končit přesně tak, Martine, jak pravíš, jak říkáš, budeme končit. Díky všem, že jste telefonovali, že jste nám posílali, bohužel nedostává se na spoustu psaných dotazů. Přece jenom je to, řekněme, nečestné vůči telefonujícím, tak abychom je spíše preferovali, protože oni přece jenom platí za ten telefon a tak dále, takže musí čekat a tak, takže preferujeme především volající posluchače, ale díky moc Martine, díky moc VK a samozřejmě zdravíme všechny posluchače, všechny čtenáře Aeronetu a těšíme se na vás příští pátek od 19 hodin opět při naší seanci. Tak. Já se také těším na příští pátek na tebe, Vítku, i na všechny moderátory Svobodného vysílače CS a hlavně na všechny posluchače a na všechny čtenáře Aeronetu.cz, takže příští pátek od 19 hodin se budu opět těšit na slyšenou. Přeji vám všem krásnou dobrou noc. Já tě jenom VK poprosím, kdyby zůstal chvilku ještě na spojení. Přejeme hezkou dobrou noc také. Také. A my už se rozloučíme, dámy a pánové, a bude tedy Petr Sinek a studio Midgard, nebo rádio Midgard, tak, už je nachystaný, jdu to přepojit okamžitě. Teď. Ještě ne. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci. Díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.